Dobrý večer, já zkusím přeřvat. Prosím vás, já bych vám nejprve chtěla strašně moc poděkovat, že jste přišli, že jste prostě koupili tu vstupenku a přijeli jste tady, protože vím, že někteří z vás přijeli z hodně velké dálky. A chtěla bych vám jenom vlastně vás jenom přivítat, poděkovat hrozně Pierovi, protože jsme strašně rádi, že až tady na konec světa někdo takový ráčil tu cestu. A jednu jenom takovou věc. Záchody, kdo tady nikdy nebyl, jsou vzadu. Pokud možno vidíte, že to je tady strašně stisněné. Takže jestli nejste vyčuraní, tak ještě rychle asi já nevím. Ale pak fakt, aby jsme prostě tady nechodili. Je to tady prostě pro vyčuraný publikum. Jo. Káva, všechno. Jakmile tam ta poslední řada dostane, co potřebuje, tak už se všechno vypíná, aby tady prostě fakt šlo slyšet, protože Pier nepoužívá mikrofon, takže snad uslyší i ti vzadu. A jenom poslední věc, tohle je první akce tady v kavárně. My se budeme snažit organizovat takové věci, máme už další akci na 23. června, tam je plakát, mám už vstupenky, kdybyste chtěli po akci, tak vám ráda prodám. A budeme hrozně moc rádi, když to podpoříte, protože fakt já nejsem původem tady odsud. Když tady přijela moje maminka poprvé, tak řekla, to je teda fakt jako prdel světa. A my jsme fakt jako rádi, že se tady něco může dít, jo. Takže prosím, podpořte to a přijďte, mělo by to být určitě taky pecka. Jo, takže děkuju a předávám slovo tady. Děkuju. Tak dobrý odpoledne, já ještě než bych otevřel to téma, který se věnuje jednotlivci v rámci toho celku, to znamená, že se zaměříme na to, co to je ten celek a co to je ten jednotlivec a jaký vlastně mezi tím můžou být vztahy, pokud vůbec nějaký vztahy mezi tím můžou být, tak by asi nejdřív řekl něco Milan, který vydává moje knihy a bude vám určitě doporučovat, abyste si je četli ve vaně, protože jsou prakticky omyvatelný a jsou velmi podobný člověku. Jsou taky omyvatelný a nepromokavý. Dobré odpoledne. Já mám za úkol od naší tady asistentky, kameramantky, takový matky na cestách naší, mám za úkol první větu říct nějakou pozitivní, protože my 4 hodiny se sem hrabeme z Prahy. Teď ještě to Polsko do toho, to byla takový bonus. A takže jsem si říkal, co říct tak pozitivního. No konečně jsme tady, že? A to nás čeká to samý zpátky. A v noci já nerad jezdím nějak jako zběsile, no i když se to dá, protože tam zase musí člověk mít respekt těm zvířatům, protože ten prostor je prostě jejich, hlavně večer. A já jsem si říkal, nebudu vás tady asi moc trápit nějakýma složitýma kecama. A pak jsem si říkal, ale asi jo. Protože když už jsme se dobelhali fakt až sem, tak jsem si říkal, zadarmo jim to nedal. Protože Pier se potřebuje zpamatovat taky po té cestě trošku. Pivo pořádný neměl, protože my někam přijedeme, ho vždycky úplně nadchne ta Plzeň, jo? Potřebujeme tu půl hodinku na to zpamatování se s tím místem, tu hodinku ideálně, tak tady jsme nedali prostě ani 20 minut nic prostě a dostal lahváče, jo? Tak to je taková ulitba, jak rozřešení na cestu a běž. Takže to nebyl jako pokyn, jo? Ale kdyby někdo vytáhl chlazenou Plzeň ze 6. schodu. Mám ryzí pivo z hor. Já jsem si právě říkal, že poměrně důležitý moment v životě lidským je, když začne trošku se ptát na to, jak jako žije. Jo? Když si začne uvědomovat svoji jedinečnost. A dobrý je, když v tomhletom šíleném světě nestratí vztah i k těm ostatním. Jo? Naopak, když ho začne nacházet na úplně nových úrovních. Já jsem si uvědomil, že tu cestu, co jsme sem absolvovali, že to je taky takový dar, protože to opravdu
to stojí za to od Prahy přes Náchod, tam je to rozjebaný, prostě. To, na to lepší slovo stejně neexistuje, to máme od Slováků. A tak jsme se sem prostě dojebali, jak řeknu Slováci. Jsme riadně dojebaný z tohoto. Ale nakonec prostě to takhle je. Já jsem ráno pochopitelně byl ve vaně, to bych si skoro nedovolil vynechat. Nebyl jsem tam bohužel dlouho, ale i za tu chvíli mě ta cesta znovu ohromila, protože zrovna pasáž, kterou jsem si četl, ono totiž zjistil jsem, že záleží na tom, co já přinesu té knize, v jakým já jsem naladění, co jsem zrovna v tu chvíli schopen pojmout, otevřu, od někud nasadím a jedu. A ta knížka mě prostě dneska dostala, protože dneska je navíc to téma o tom jednotlivci a o tom celku a tak dále. A v podstatě je dneska na tom světě hrozně moc vidět, jak zkázonosný a jak zničující to je, když člověk podlehne nějaký ideologii, demagogii, náboženství, čemukoliv a jde s nějakým cílem zvláštním, hromadným, prostě někam něco řešit. A úplně stejně zhoubný je i to, když se člověk jako jedinec sám odpojí, úplně se odtrhne od té party společný a začne tvrdit, že ta parta není v pořádku a začne se vydělovat. Obojí je vlastně omyl. Mně se hrozně na tom líbí to, když jeden z těch lidí, kteří jsou vlastně tady zobrazeni v té cestě, se dostane až do Prahy v budoucnosti, protože tady v té knize se, prosím vás, cestuje nejenom vlakem, ale i časem, protože, jak je známo, tak čas je relativní, natahovací, subjektivní a tak dále, mnoho vrstevnatý, jak se říká. A je zvláštní, že to subjektivní prožívání času může být až tak silný, že já třeba jsem měl v mládí zážitky nějaký a tady je nacházím, jo? Že vlastně jsou nějaký společný témata, který mně se hrozně líbí. A já bych vám chtěl tady přečíst, abyste to neměli právě se mnou tak jednoduchý dneska, že bychom to jako odbili, tak já bych chtěl kousíček přečíst, protože to je kapitola, která už je modrá. Ona totiž začíná červenou, jako začíná červenou kořenovou čakrou, přes tu oranžovou, žlutou, jde dál, že jo? Znalci znají všechny ty barvy. Tady jsme u modré a tam se dostáváme vlastně do momentu, kdy už ten člověk opravdu poznává. A ve chvíli, kdy se setká s bytostma, který jsou v Praze, kde je na Václaváku vykopaná obrovská díra, a začne s nima nějakým způsobem komunikovat, to je daleká budoucnost nějaká, což je hodně těžce pochopitelný, ale v té knize nádherně popsaný. Ty říkal něco? To bych si nedovolil. A bytosti, se kterýma se díky dědečkovi, který mu umožnil právě cestovat v tom čase, ten dědeček mu položil vždycky ruce na hlavu tomu svýmu vnukovi, a uvedl ho do takového stavu, že bylo možno cestovat v čase, to je právě v čase a prostoru, jako ty indiáni, to je vlastně ta nějaký stupeň meditace asi. A ve chvíli, kdy navázal přátelský vztahy s těmato bytostma, pravděpodobně z budoucnosti, možná mimozemštění, těžko říct, každopádně přátelský, tak oni mu řekli, ptej se na co chceš. A začali spolu diskutovat. A já z toho vezmu jenom takový z těch 8-10 výživných, hutních stránek, vezmu jenom kousíček, abych vám vlastně ukázal, v jaký prdeli se nacházíme. Tím nemyslím vidnavý. Nezlobte se, že vás přeruším, ozvali jsem se. Netroufám si říci, že byste mluvil nesrozumitelně, spíš naopak. To se dostáváme právě už do prostřed toho dialogu. Mám pocit, jako by každé vaše slovo bylo jasné jako diamant, ale přece jen vlastně úplně všechno, co říkáte, je pro mě docela nové. A tak bych pro svou lepší orientaci potřeboval vědět, jestli žijete v mojí budoucnosti, nebo jak to mám vlastně chápat. Protože oni mu začali vysvětlovat věci, jak se opravdu tady dějí, jak ten svět opravdu funguje. Mu se začalo vlastně rozsvěcovat. Takže toto byl ten dotaz, jak to mám vlastně chápat. A oni odpovídají. Příteli, existuje jediná skutečnost a to je nekonečná přítomnost. Já nevím, jestli jsem to nepřehnal, že? Takhle rovnou, jako, no. Rovnou, no ale zkusme to.
existuje jediná skutečnost a to je nekonečná přítomnost. To je takový to teď a tady, že jo. O tom se všude píše to. Ovšem, vaše lineární přítomnost vám nedovolí, abyste chápali svět ve všech jeho rozměrech. Nic takového jako budoucnost nebo minulost prostě neexistuje. Já vím, ty se můžeš ohánět svou pamětí, co se týče minulosti, a svou představivostí, co se týče budoucnosti. Ale to všechno je klam, který v tobě s úspěchem vypěstoval ten, kdo ti vštěpoval základní životní pravdy. Ať už to byl kdokoliv, žil v zajetí Babylonie. My žijeme v tvé přítomnosti a nejsme spoutáni žádnou představou. Ovšem nemůžeme se úplně volně pohybovat ve tvém světě, protože sám tvůj svět není volný. Respektive je to tak, že se ve vašem světě pohybujeme, jenže mimo dosah vaší pozornosti. Bohužel se stalo, že lidská bytost zahodila svoji tvůrčí svobodu, proto jsme tady, a vzdálila se sama sobě tím, že se obklopila zcela nesmyslným a samoučelným životním aparátem. Co je to Babylonie, zeptal jsem se. Babylonie je svět, ve kterém žiješ. Je každý den jiný. Každý den je ještě složitější, nežli byl předtím. Je vybudován na prohlubujícím se nepochopení. Od prvotního nepochopení už uplynulo mnoho vody v řekách a přece se od té doby dále prohlubuje. Nabývá nových, stále bizarnějších forem a den ode dne je víc a víc těžké, ne-li nemožné žít bez něho. Vy jste jeho zajatci a nejen to, jste také jeho vyznavači. Porozumění nemá ve vašem světě místo. Na místo něho jste totiž postavili to, čemu říkáte vědecké poznání a tomu sloužíte. Nechápete, že jste se tak stali otroky, které nikdo nepřemohl. Přemohli jste sami sebe, vybudovali jste Babylonii a není už ve vaší moci zastavit zrůstající nepochopení. Pravda ve vašem světě sice žije, ovšem její existence je skrytá. Nesnad, že by musela žít skrytě, ale ve skrytu je jediné místo, kde vám je ještě vůbec přístupná. Učinili jste z pravdy vzácnou bylinu a to je snad to jediné, za to nepřekonatelné plus vaší doby. Ty sám bys měl znát a vědět, jak se všichni za pravdou honíte a jak málo z vás ji vidí, i když se na vás usmívá ze špičky vašeho nosu. Tím bych přednášku asi uzavřel. Ale ne, tak on to... Vlastně teď jsem si uvědomil, že už k tomu moc není co říct, protože mě to opravdu překvapilo dneska, jak hluboko mě to zasáhlo, jak, vemte si, že dneska píše o přítomném okamžiku kde kdo. Tohleto napsal Pierre někdy v okolo roku 93, jestli se nepletu, plus minus, jo. To znamená, to je tady 25 let, ležel to v šuplíčku, tady a teď. No jo, ale jak, jo. Každý hledá návody. Já jsem strašně rád, že Pierre v těch knihách žádný návod nemá. To se mě jeden pán ptal právě, já jsem přečet celýho Ignora, co s tím mám jako dělat teď. No. Takže tu cestu, co jsme dneska přivezli jako knihu, já jsem dneska úplně z ní byl hotový v té vaně. A dokonce saunář mi dneska říká, ta vana, že já jsem mu říkal, ne, tu vanu, to já ti netlačím, jako jo, ale tu cestu, tu ti klidně donesu. A on říká, no ne, vana, to je pro mě něco. To jsou prostě meditační lázně, že jo. No, fakt už opravdu nevím, co bych vám tady víc mohl říct, snad jenom to, abyste se tady fakt jako měli krásně. Vy jste tady všichni plus minus okolí, protože jak jsem pochopil, v rozumné době se sem stejně nedá z delší vzdálenosti dostat. Takže já bych jenom chtěl říct, že ta cesta je pro mě kniha, kterou když jsem přečetl před někdy těma, já nevím, 8 lety, když jsem se s ní poprvé seznámil, tak to byl jednak fofr, ale bylo to taky to, že třeba tuhle tu kapitolu si z toho vůbec nepamatuju. Jo, tenhle ten kus z tehdejší doby. Až na vlastně druhý čtení to bylo, takže jsem si to všimnul. Na třetí čtení jsem se někam ponořil a teď čtvrtý čtení ve vaně mě úplně dostalo. Jakou to má vlastně jako hloubku. Asi prostě jak člověk nějakým způsobem odhazuje nějaký ty slupky, tak ta kniha vlastně, a to už jsem taky někde říkal, je to hrozně výhodný. Tady předpokládám, že se musí šetřit každá koruna, že mě jedna paní říkala, prosím vás, pohraničí ty peníze prostě nejsou, nikdy nebyly a nebudou. Takže mi jako, a teď vytahovala drobný, jo, koupila si fakt za drobný ty. A já jsem jí říkal, no nemáte víc, tak dejte to, co máte. A pak se mě někdo ptal, a co když si to jenom tak vezmu?
tu knížku, tak jsem říkal, tak jestli fakt si ji potřebujete vzít, tak si ji vemte. To je právě ten zákon toho, jestli se s tím vy srovnáte, tak já určitě. A to je právě zajímavé, že u těch knížek pěrových se dá úplně jednoduchou rovnicí zjistit, že když třeba příklad, jo, když bude stát 300 a budete jí číst po 6, tak to je ten jeden výtisk vás bude stát 50 korun. To je dělení normální. A nedej Bůh, když by to četli vaše nějaký příbuzní nebo něco, že jo, tak tam se můžete podělit. A ještě mě právě napadlo, že ta cesta a všechny ty knihy, co vydáváme, ono jich teď moc není, ono jsou všechny doprodaný. Teď půjdou z tisku a ještě tím, že tady je kamera, tak já jenom tak do ní tak jako žblepnu, že od příštího týdne vlastně už budou souhlasy dotisknutý a hlavně pořád nám někdo píše a ptá se, kdy bude Den svatého Ignora. Den svatého Ignora tak honem nebude, protože se k němu teď dodělali ilustrace, famózní ilustrace a vyjde v novém třetím vydání ilustrovaný nádherně, kdy to, ale do toho se nepouštějte, to si nekupujte. Napřed cestu v klidu, jo. Je to novela, tu až strávíte a přečtete po 6, pak bude uzrálý čas. Tak já bych chtěl vám popřát krásnou přednášku, doufám, že to bylo snesitelné trošičku a předám slovo Pierovi. Děkuji za pozornost. Tam prosím tě pivo dvěrce, jo? No a co tu? Tak já jsem tady měl jedno pivo navíc, tak... Tak ona. A chceš ho? Ne, dvěrčko si vezme. No, jedno zasyčelo. Je ostřejší obraz. Já jsem právě uvažoval o tom, jak uchopit to téma. Tady koukám, že někdo bude mít oči v sloup. Prosím. To je limit toho prostoru. Uvažoval jsem o tom, jak vlastně uchopit to téma, protože si myslím, že to je téma, na který stejně člověk naráží. Možná od toho momentu, o kterém mluvil já, od momentu, kdy začne vůbec nějak uvažovat a ještě víc od momentu, kdy zjistí, že jeho úvahy nejsou vlastně jeho, ale že je má nějak sugerovaný nebo naprogramovaný, že si sice domníval, že uvažuje samostatně, ale přitom vlastně nachází dost hlubokou nesvobodu sám v sobě a tam bych řekl, že jsou skutečný kořeny svobody. Jo? V tom, že člověk právě se dotkne svojí vlastní nesvobody. Tak já bych to zahájil citátem, který mám hrozně rád. Ze 60. let je takový dadaistický. Je jeden autor, který jako surrealisticko-dadaistický, říká. Skutečnost je taková, že masy se mýlí, zatímco jednotlivci mají pravdu. Mně to přijde hrozně zajímavý, jako tenhle ten úhel pohledu. No, když se to podíváte z jiného úhlu pohledu, jeden můj známý, když jsme se bavili o civilizacích, tak řekl, já říkám, hele, to je stejně zajímavý, když koukáš na ty civilizace, jo? Jedna civilizace přijde, pak za zvory jde, vystřídá ji jiná, každá civilizace se chová, jako by tady byla ona odjak živá, a jako by tu měla být navždy. No, je to charakteristický, je to jedno, jestli to byla civilizace římská, nebo řecká, nebo egyptská, prostě, jo, jako svým způsobem je to pro všechny charakteristický. Tak jsme se nad tím zamýšleli a on pak řekl, hele, já si myslím, že to je takhle, že ty civilizace vznikají a zanikají z toho důvodu, že jsou nepoučitelné. A civilizace je vlastně nepoučitelná, jo, i když dneska my víme, že, kdybych to řekl hodně natvrdo, že ten blud, který ovládá tu naší civilizaci, ani není považovaný za blud, spousta lidí ho považuje za samozřejmý. Je to totiž to zvláštní tvrzení o nadřazenosti. Jsme se zrovna cestou sem bavili o tom, že v Německu, když zavedli ty norimberské zákony, že to můžete pozorovat, jo? Že ta nadřazenost je něco, co se zprvu ještě jako neetabluje tak natvrdo. No, není to ještě tak ostrý. Jo? Musí uplynout 1000 let, aby mohl prostě někdo říct, no, tak ta jedna rasa je nadřazena na druhou. No. I když předtím se podle toho samozřejmě žije. Několik tisíc let vlastně tady lidi žijou jako nadřazený druh mravenců a tak. Rus mluvil o tom, že když se bavil se svým dědečkem a řekl mu, dědo, já budu léčit
já budu pomáhat lidem, já budu zachraňovat lidi. Tak dědeček, starý šaman mu řekl, jo, Migueli, určitě, seš perfektní. Prošel si porodními cestami, narodil ses, to si dokázal. Tvůj počátek byl v těch buňkách, kdy to sperma se spojilo s vajíčkem tvojí matky. Něco úžasného, to všechno si dokázal. Ty jsi tady ve fyzickém těle. Jsi perfektní a dokonalý. Stejně jako ten mravenec. Stejně jako ten strom. No, Miguelovi se to moc nelíbilo. Zdálo se mu, že dědek brudí. A přišel za tím dědečkem znovu a řekl mu, tak dědo, já už jsem lékař, už mám diplom, podívej. Já už léčím lidi, já už je zachraňuji. No a děda zopakoval svoji větu, že jo, řekl mu, ano, jseš dokonalý, úplně jako to stéblo tady té trávy, vidíš? Podívej, jak je krásný, jako ty. Tak on pořád byl jako takovej, jako podrážděnější, to je přesně ten moment, jo, toho bludu, ve kterém jsme vlastně vyrostli, byli jsme v něm vychováni a málo kdo v něm spatřuje blud. Jo, dost často je to jako argument dokonce, to argument, jo. Někde na Islandu jsou idioti, že jo, který postaví zatáčku tam, kde nemusí, protože tam žijou trolové a oni tam prostě se jim vyhnou, že jo, oni jim nevědou jako do příbytku. A ten dobrý arogant řekne idioti, mohli ušetřit spoustu peněz, jo, asfaltu. A oni takhle na rovině udělají zatáčku prostě, to dělají ještě Švýcaři, ale u německých hranic. Člověk chápe ten důvod. No a je moc zajímavý, jak Don Miguel Ruiz vlastně pointuje tady ten svůj příběh, když říká, že jednou jel autem přes poušť a to auto se mu porouchalo. On musel na té poušti přenocovat. Nejdřív se jako vyzuřil, že vlátil do toho, kopal do toho. Pak zjistil, že vlastními silami není schopen to auto opravit, tak tam prostě musí počkat, až někdo pojede okolo. No a tak tam teda počkal, asi se trochu uklidnil, byl přece lékař, už měl i ten diplom. A přenocoval tam a teď jako leží na té pouště, nad ním jsou ty hvězdy. A on říká, já jsem poprvé v životě ty hvězdy uviděl. Já jsem se do té doby na ně jenom díval. A to je velký rozdíl. Něco uvidět a jenom se na to dívat. To je veliký rozdíl. A on říká, já jsem ty hvězdy uviděl. A najednou všechno mi to doteklo, co mi ten děda celý život vypráví. Že všechno je perfektní a všechno je dokonalý, neboť to prošlo branou tohoto zrození. Je to inkarnovaný, jo? Je to tady, v tom prostoru. A to si myslím, že můžeme považovat za celek. Toto tvoří celek, toto tvoří organismus. A toto vlastně vypovídá něco o stvořitelské energii. Takže samozřejmě, že jestliže jednotlivec má pravdu, zatímco masa se mýlí, pak musíme rozlišit mezi celkem a systémem. Jo? Mezi nějakým organismem a mezi něčím, co je jenom organizovaný. V tom je velký rozdíl. Číňané to taky říkají, že když mají obraz vojska, tak říkají vojsko, to je chaotická energie. Velmi nebezpečná, velmi drtivá. Proto je nutný naučit ty lidi, aby jako se postavili do pozoru a potom měli ten pochoden vchod a vpravo v bok a vlevo v bok. Pojímač je to navenek jako uspořádaný, ale uvnitř je výbušná síla. Drtivá, nebezpečná, ničivá. A možná by stálo za to položit si tu základní otázku, kterou si, myslím, budeme muset nejenom jako psychologové, ale vůbec jako lidi začít přeskládávat ve svých hlavách, co to vlastně znamená systém a co to znamená organismus. Neboť my jsme ještě z té generace, naštěstí teda ne všichni, která byla naučena, že to, co přesahuje jednotlivce, za A, bych řekl, že základní mantra, se kterou jsme byli vychovávaní, říká, ty jako jednotlivec vlastně neexistuješ. Ty jsi prostě idiot, který vůbec nic nechápe, všechno tě musíme naučit, jako jíst vidličkou a nožem a lžící, taky chodit na záchod,
taky musíš vědět, že když přijdeš do místnosti, takže máš pozdravit, a k dospělým se máš chovat zdvořile. Jo, to všechno se vlastně ten člověk musí naučit, protože je to idiot. Sám od sebe nechápe vůbec nic. Už tady je, myslím, velmi zajímavý rozdíl mezi tím, jak to chápeme my, do jakého světa jsme vyrůstali my a do jakého světa vyrůstali indiáni, kterým prostě je od začátku sdělováno a všichni se k ním tak chovají. Ty to přece víš. Ty přece víš. Kdo jsi? Ty přece víš, jaká je tvoje přirozenost. Ty víš, proč jsi se narodil. My tě můžeme učit nějaký ctnosti. Ne učit, my tě je můžeme jenom připomenout. Ale to je všechno. Zbytek je v tobě a stačí, aby se to rozvinul. Nic víc vlastně není třeba. Jo, protože žiješ ve světě a v prostoru, který je tím organismem. Který je vlastně tím organismem. Zatímco my tady, v tomhle zvláštním prostoru, jsme se narodili do této mantry. Ty seš idiot, takže drž hubu a krok. Jo, to jsem slyšel velmi často. Dokonce vím, že když mi moje máma někdy argumentovala nějakýma věcma, který jsem fakt nechápal, tak jsem se jí ptal, jako jak to víš? Něco mi třeba říkala, jo, že já uvedu příklad. Existoval pořád, ve kterém mluvil Horníček, já jsem už jako malý kluk, mě to velmi zajímalo, jmenovalo se to Hovory H. A on tam jednou mu řekl, že s hloupýma lidma nerad mluví, že s nima nemluví, s hloupýma lidma. A tam vždycky někdo vzal ten mikrofon, pokladl otázku, je zajímavý, doporučuji, podívejte se na to znovu, jo. Po těch letech, jaká byla kultura projevu v té době, jo, ještě před internetem. Jaká je kultura projevu dnes. Takže se tam lidi jako ptají na různý věci. A on mimo jiný řekl, s hloupýma lidma já nerad mluvím. A já jako malý kluk, asi 5 nebo 6 let, jsem řekl tý mámě, že kdybych tam byl, tak bych se zeptal, proč mluvíte s komunistama? Protože jsem prostě jako malý kluk slyšel, že komunisti jsou idioti, že jo. Celkem jsem si to už dovedl představit, kvášní tanky už jsem zažil, jako, už jsem to viděl, jak tam jezdí s těma samopalama. Takže už jsem to i chápal, jo, že to asi idioti budou. No a moje máma mi na to řekla, že to je právě hloupá otázka. Já jsem nějak ve svém srdci cítil, že ta otázka prostě hloupá není, jo. Že prostě naopak otvírá docela zajímavý téma k té sebereflexi, jo, k tomu, aby se člověk mohl podívat sám na sebe. A na to jsem si jí zeptal, jak to víš, jak víš, že ta otázka je hloupá, a ona mi řekla, protože jsem tvoje matka. A tím končil rozhovor. Co na to chcete říct prostě, jo? Maximálně bych mohl říct, dneska už ty děti to taky řeknou, že jo? No já jsem tvůj syn, jako prostě. Já snad probá to taky vím, že jo? Takže v tom je to velmi zvláštní, že tyhle ty mantry, drž hubu a krok, vlastně způsobí to, co já třeba dneska řeším v podstatě dnes a denně se svýma klientama, kdy jsou to dospělí lidi, inteligentní lidi, samostatní lidi, nějakým způsobem prostě existují v tomhle prostoru a přesto narážejí na to, že sami sebe nemají rádi, když se k tomu dostanou. Když mi ten člověk řekne, no jo, jako, jak já mám. Jako, já říkám svýmu muži, aby mě neponižoval, že jo? Říká ta manželka, nebo ten manžel říká, já říkám svojí ženě, tak nedělej ze mě idiota prostě. A já říkám, a chápete, že tím ho ze sebe právě děláte? Právě tady tím. Jak můžete někoho žádat, aby z vás nedělal idiota? Přestaňte ho dělat sám ze sebe, že jo? A potom samozřejmě se budete i v té společnosti cítit jinak. No jo, ale to bych se musel mít rád, že jo? A jak se mám mít rád, když jsem nedosáhl tohodle a tady toho a tamhle onoho? A když jsem neměl dědečka, který ho měl Don Miguel Ruiz, jo, který mu říkal, seš perfektní, dokonalý, jako mravenec. A když mě to sere, protože já si myslím, že bych měl být lepší než mravenec. Mám přece větší mozek. Jo, člověk je vlastně ve zvláštním typu, jakýho si, jak jsem řekl, v bludu. Mně se hodně líbilo, jak to jednou pojmenoval Jarda Dušek, který řekl, víš, jak uděláš člověka absolutního idiota? Nejdřív ho musíš přesvědčit, že je pán tvorstva. A pak ještě potřebuješ jednu věc, aby tomu uvěřil, že je stižen dědičným hříchem. A pak už si s ním může dělat, co chce. Že už nikdy nebude věřit sám sobě. Už nikdy nebude věřit svým pocitům. Už vždycky bude sám sobě vlastně zmatený. Protože čemu mám teda věřit? Jsem pán tvorstva, zároveň mám dědičný hřích, no, manželka ze mě dělá idiota, já říkám, ať to nedělá, ona to dělá dál.
Ještě víc. Já jsem měl jeden úžasný případ, kdy muž se rozváděl, což není úplně běžný. Většinou jsou to ženy, že, které jsou aktivnější v tomhle směru. A když soudce četl ty argumenty toho muže, a to věřím tomu, že mu to nedoporučil právník, že na to přišel sám, byl to inženýr. Pak jako použil běžnou floskuli o jakémsi prohlubujícím se nedorozumění a takovým tom jako vzdálení se mezi těmi lidmi. A když to potřeba argumentovat, tak řekl, ve společnosti mě zesměšňovala, protože za mě doříkávala pointy vtipu. V tu chvíli ta žena, která měla držet samozřejmě hubu a krok, že to byla u soudu, jako prostě, nikdo se jí na nic neptal, ale ona přesto vstala a vykřikla, protože neumí říkat! A soudce řekl, rozvádím vás. Bylo to zjevné. Bylo zjevné, že jde opravdu o vážnou věc. Tohle nebyla kosmetika. Teď je vlastně nesmírně zajímavý jedna věc, na kterou právě opakovaně upozorňuje Jung. On říká, že je velmi zvláštní, že ve světě, ve kterém řekněme, téměř definitivně zvítězila tupost a arogance, neboť podle mě jinak by nebylo možné, aby úředník řídil člověka. Úředník, který nic vlastně moc jako nechápe a který... Já zase řeknu jeden příklad, že když jsem se ptal nějakého kněze, což je taky vlastně úředník. Já mu říkám, jak se postavíte teďka k tomu, jak se řeší ten celibát v tom Vatikánu. Ten váš papež jako něco říká, že jako celibát asi není úplně dobrý. A on řekl, no my právě počkáme, co nám řeknou z Vatikánu. To je úředník, že jo? Změní prostě nějaký paradigma, on si to přečte a ví, co má říkat. Pak to zase změní, tak on celkem nebude o tom přemýšlet, bude zase říkat něco jiného, že jo? Ponáčila zase, zase mu to jako řekli, jo? Takže proto říkám, že zvítězila tupost. Jo? Vlastně arrogantní tupost. Dalo by se říct, že téměř jako definitivně, jo, tou globalizací, ta árijská expanze nemá kam dál pokračovat, ona teda expanduje teďka do vesmíru. Naštěstí máme ještě kam jako střílet to své sperma. Záleží, kam to střelíme, že jo? Co ochodníme, jestli ten Mars nebo tu Venuši. A oni na něco přijdou. Ale v zásadě, a to mě na tom připadá vlastně to asi nejoptimističtější, kdybych já měl říct to opravdu optimistické, že totiž život beze smyslu v krajnosti je pro člověka nepřijatelný. Kdyby totiž ten život byl jenom to, o čem tady mluvíme, byl jenom ten systém, který je prázdný, bezduchý a naprosto tupý, a ještě ke všemu vlastně se valí vlastně přes ty naše životy, a možná to pozorujete taky, já hrozně rád platím daně, každý rok. Vždycky čekám, jako s čím přijdu. Co se zase stane? Co zase jako bude? Jo? Teď jeden čas bylo možný, že platíte, samozřejmě, to se vás neptá, jestli máte platit sociální a zdravotní, to prostě platíte, že jo? Jste totiž parazit, tak prostě to platíte, to parazit. Bejvaly doby, kdy se to mohlo odečítat ještě z toho daňového základu, že jo. Pak najednou člověk jako platí daň, zjistí, a vyšla vyhláška, už ne. Už se to neodečítá, prostě, no. A takhle postupně přicházejí vždycky s velmi zajímavýma, dneska už je to tak, že každý se stal vlastně svým vlastním STBákem, každý OSVČ, protože to je parazit, jako ten musí za to zaplatit, jako že samostatně. Takže vy musíte zaplatit nějaký DPH a potom sami na sebe napráskat, jako s kým jste si to jako vyměnili, a ještě to jde do počítače a ten počítač vlastně zkontroluje, jestli i ten druhý to taky napráskal. A může se stát, že ho to napráská hůř, to znamená, že tam třeba neudělá pomlčku. Jako ve vašem čísle nějakým rodným třeba. Tak. Udělá tam lomítko, nebo tam má být lomítko, je tam pomlčka, nebo tam má být pomlčka, je tam lomítko. A už vám píšou z úřadu, že je to špatně, že tam je nesrovnalost. Jako. A už to řešíte a máte o zábavu postaráno, protože samozřejmě jinak normálně ležíte na zádech a kopete se prostě do břicha. Nudou. Takže pořád máte jako
určitý typ zaměstnání, který oni vám jako hezky jako vytvoří. A samozřejmě já si vždycky říkám, že, a pokouším se to vysvětlit i svým klientům, že tohle je v pořádku. Je to v naprostém pořádku. Protože nesmysl má být zjevný. V Římě ještě jako se to skrývalo za nějakou filozofii. Jo. Dneska už je to prostě tak. Jo. Když se na to někoho zeptáte, tak vám řekne, no víte, já vám rozumím, ale v počítači je to takhle. V počítači je to takhle. Mám jedno kamaráda, který vyřešil, to se mi hrozně bylo, zastavili ho policajti. A řekli mu, vy jste jel tady rychle, tady je 50, vy jste jel 58. Co s tím děláte? Jak vás máme potrestat? A on měl v tom autě kámoše a říkal, já si myslím, že bych měl udělat 50 kliků. A rovnou začal dělat ty kliky. Ten jeho kamarád ho hned začal natáčet prostě. I s těma policajtama samozřejmě. Jeďte pryč, rychle jeďte pryč. To je řešení. A teď je vlastně ta věc, kterou bych chtěl zdůraznit a připadá mi vlastně, že bez ní by tady ta úvaha nebyla úplná. Že totiž, pokud pozorujeme tento nesmysl a pokud bychom připustili to konstatování, že člověk ten život bez smyslu vlastně není schopen přijmout, možná, že on by ho v tom mozku přijal, možná, že jo, možná, že nakonec ten člověk by si řekl, a tak jo, tak jako, no a co, tady to nějak odkroutím, jeho duše to nepřijme, jeho duše ten smysl hledá. A jeho duše dokonce ten smysl i nachází, což je na tom mimořádně zajímavý. A proto bych řekl, že to jedno z nejzajímavějších zjištění je jakýsi puzení k tomu, co Jung označil jako individuace. Co to je individuace? Co to je? Někdo by si myslel, že to je ten jako individualismus. Jo, že tady jsme ta parta těch individu, to mě hrozně se líbí. My žijeme ve světě, který je individualistický, ale zároveň je jako masově individualistický. To je na tom vtipný. Jo? Několik miliard individualistů namaštěných prostě do těch krabiček, do těch krychliček, ve kterých takhle jako jsou, ale jako žijou v přesvědčení, že to je z jejich svobodný vůle. Po svobodný vůli nemají tušení, ale prostě v krabičkách jsou namaštění. Že jo? Myslím, že dneska se jmenují nadnárodní společnosti. Krabičky, tam je taky jako rozkošné čtverečky a v nich se jako žije. Výborný, vynikající, nejlepší je open space. Jako. Myslím, vrchol individualismu, kolektivní individualismus. Lahůdka. Ne, to není cesta k individualismu, nýbrž je to cesta k individuaci. Je to samozřejmě trošku zrádný, ty slova se trochu podobají, ale Jung tím myslí asi tolik, že ta bytost, která se rodí, samozřejmě v momentě, kdy se narodí, a u malých dětí to můžete pozorovat, je už tím, čím vždy byla, neboť ničím jiným být ani nemůže. Z pohledu rozumu je to divný. Proč by se někdo, kdo nemůže být ničím jiným, než tím, co je, měl vůbec rodit? Z jakého důvodu? To je samozřejmě jedna z velkých záhad. Na ní nemá nikdo kloudnou odpověď. Ale fakt je, že se sem lidi rodí. Poměrně dost zatím ještě. Nějaký důvod asi to mít bude. A ta psychologie sahá k takovému jako cimmermanovskému úkroku a říká, že zřejmě tím důvodem může být to, že ta bytost, která se sem narodí v tomto čistém krystalickém stavu, v něm sice je, ale neví to. Já mám hrozně rád ty příklady, možná jste to taky někdy zažili. Když děti, malí děti, vám najednou řeknou nějakou větu, ze který vám to je zamrazí. A řeknete si, kde se ta věta vzala. Pozoruhodný samozřejmě je, když uplyne nějaká doba a vy třeba tomu dítěti tu větu připomenete, tak na vás kouká jako z jara. Vůbec neví, že tu větu řekl. Právě proto, protože je v tom čistém napojení
na ten božský proud, takže skrze to dítě vlastně mluví to božství, stejně jako skrze toho mravence. Akorát, že u toho mravence bohužel tomu moc nerozumíme. Nedávno se teda naštěstí prej zjistilo, že asi třetina mravenců nedělá vůbec nic. To je velmi směřující zjištění. Do téhle doby jako mravenci byli krajně podezřelá rasa. Krajně podezřelá prostě civilizace. A naštěstí třetina z nich nedělá vůbec nic, válí se tam mravenčí. Ty ostatní nějak poslubujou se. Tak to je jako, to je dobrý, jo, zdá se, že jsou nám přece jenom trochu jako něčím blízký. Ale zřejmě je to tedy tak, že tato dokonalost, tato úplnost, ve které můžeme pozorovat malé dítě, je právě natolik ponořená v tom kolektivním stavu. Jung k tomu říká kolektivní nevědomí, alchemisti tomu říkali pléroma, mohli bychom říct božství, nereflektovaný božství, že se z něj, aby se z něj mohla vynořit, tak musí na něj zapomenout. Musí zapomenout na tento stav. Myslím si, že naše výchova je k tomu skvělá. Úžasný prostředek. Zapomenete na to, kdo jste, a místo toho přijmete nějaký role, jo, nebo souhrn nějakých rolí. Já se do dneška pamatuju, že v první třídě jsem přišel do první třídy, byla paní učitelka, já jsem měl autíčko, s tím autíčkem jsem si takhle jezdil po té lavici. Ona mi ho vzala a řekla, že mi ho vrátí na konci školního roku. A já jsem, jak to dítě, jak je ještě právě v takovém tom stavu trochu jako jiným, tak jsem se s nějakou samozřejmostí očekával, že když potom přijde konec školního roku, že ona vytáhne to auto, že mi ho vrátí. To se nestalo. A tak vznikla jedna z prvních hlubokých pochybností. Jako o tom, jestli ty lidi vědí, co dělají. Je to tak podobný asi, jako když přijde syn za svým otcem a ptá se ho, tati, jak dlouho vlastně trvá chvíle. Otec nejdřív je trošku zmatený, že? Pak se ale ukáže, že asi před dvěma lety řekl svýmu synovi, chvíli počkej. Já se ti pak budu věnovat. Syn zkoumá chvíli. Po dvou letech se mu zdá, že chvíle už je trochu dlouhá. A tak se zeptá otce, jak dlouho vlastně trvá chvíle. Podobně vlastně člověk vrůstá do toho světa. Jo? Podobně se vlastně zapomíná na ten svůj původní dar, na tu svoji původní úplnost a nahrazuje ji něčím jiným. Jo? Řekněme tomu nějaká role nebo něco. Jako Jung má hezký termín přizpůsobení. Jo, člověk se vlastně přizpůsobí té realitě. A potom, když je hodně, řekl bych, rozvinutý, anebo když je situace taková, jako je v této době, protože, jak jsem řekl, domnívám se, že ta situace je úplně skvělá, protože je naprosto neúnosná. To je fantastický. Jung někde má skvělou větu, říká sedlák, a každý z nás v jistém smyslu je tím sedlákem. Sedlák ustupuje, protože chce mít klid. Manžel ustupuje svůj manželce, manželka ustupuje svým manželovi. Člověk, volič, jsme voliči totiž. Volič ustupuje svýmu zastupitelovi, když ho tupí, zase ho tupí, že je to zastupitel, že ho musí tupit. On plní svoji roli, poctivě, velice poctivě. A tak se jako ustupuje a samozřejmě, že v určitý moment už není kam ustoupit. Jo, ten moment myslím, že už nastal. Jinak bychom se tady asi takhle nesešli. Myslím, že ještě před 10-15 lety, před 20-30 můžu vám říct, že jako kdybych se tady to pokoušel někomu sdělit, a ne, že jsem se o to nepokoušel, tak si dobře pamatuju, jak reagovali lidi. Jo? A jak reagují dneska? Jo, já popravdě řečeno nedělám nic jiného už asi 55 let, než co dělám víceméně od té doby, co jsem se tak nějak narodil a naučil jsem se mluvit. Jako. Ale pozoruju změnu v tom okolí, kdy ještě před 10-15 lety si lidi ťukali na hlavu, ale dneska už to tak není. Proč? Právě z tohoto důvodu. Jsme zatlačeni až k tomu, až k té zdi. A odvážně, když jste jako u zdi, tak jako nemáte kam dál už ustupovat.
opravdu už není kam dál vlastně ustoupit. A pak je vynikající příležitost, myslím, uchopit rozum do hrsti. Vzít ten rozum do té hrsti, tedy začít uvažovat. Protože když už jako jste buď nad propastí, nebo prostě před nějakou zdí, za kterou dál už není kam jít, no tak jako nezbyde vám, než to je dobře, můžete se taky zhroutit, jo. Ale ono to nejde dlouho vydržet. To můžete se sesypat, ale taky se může stát, že vám bude k ničemu. Jo. Možná taky zjistíte, že začínáte sami k sobě ztrácet úctu a i respekt vlastně svých partnerů. Mě vyprávěl jednou Vladimír Padruník, jestli se na něj vzpomenete. To byl úžasný baskytarista. A on teda se mu stala taková věc, že nějak, pak už měl takový dvě veliké lásky životní, jedna byla alkohol a druhá byla ta hudba, a ono to potom si začal konkurovat. A protože to byl asi hluboký vnitřní konflikt, tak on se vlastně invalidizoval. Jo? Já jsem mluvil s lidmi, kteří s ním hráli v poslední kapele a říkali, že ještě jako na ty zkoušky chodíval, nesl si v jedné tašce 6 piv a v druhé tašce kytaru. A potom, aby unesl těch 6 piv, tak už si tu kytaru začal nechávat ve zkušebně. Pak už ty piva mu museli nosit oni. Ano, a já někde v této době jsem s ním mluvil. Potkal jsem ho někde, on chodil vždycky na Míráku, byl takový bufet a tam on jako často býval. Já jsem ho tam potkal a on měl takovou sdílnou náladu. A nějak myslím, že byl zrovna 1. máj. A on říkal, 1. máj, to je tak hnusný den. Mám na něj nejhorší vzpomínku snad svého života. Říkal, já bydlím v takovým domě, mám to chytře, jako sejdu jenom pár schodů a hospoda je hned dole. Já jsem samozřejmě nevěděl, že je 1. máj, tak bych to mohl zjistit. A kdo normálně je, kdo na pivo. Sešel dolů a hospoda zavřená. Říkal, ty, jak to je to zavřený, oni mají odebříno furt. No nic, tak budu tady 50 metrů, že jo? O těch holích se tam někde belhal, půjdu ještě 50 metrů. Tam je hospoda na dalším rohu. Jsem se tam dobelhal, zavřel. Teď jsem měl dilema. Když se tam dolevá, tak tam je hospoda hned za 100 metrů, ale pak dlouho nic. Zatímco, když se dám doprava, tak tam je hospoda až za 150 metrů, ale pak hned jsou dvě po 30 metrů. A jsem se dal doprava. První hospoda zavřená, druhá hospoda zavřená, třetí hospoda zavřená. Tak jsem sebou šlehnul. To je řešení samozřejmě. Ale musí tam být někdo, kdo vás zvedne. Pak tam musí být někdo, kdo vám řekne, že je 1. máj, že hospody jsou prostě zavřený. A může se stát, že jako trvalé tento stav je prostě neudržitelný. Proto se mi zdá, že jedna věc, nebo možná dvě věci jsou vlastně optimistické. První je ta, že situace je natolik neúnosná, že nutí lidi zvýšit svoje uvědomění, nutí ty lidi vlastně pod tím tlakem, aby jakoby nabrali na nějaký vibraci vyšší. A druhá, ta si myslím, že je taky vlastně úplně neuvěřitelná, neboť ta vychází z pozorování nevědomí. Nevědomí je velmi zvláštní síla, který dřív lidi říkali Bůh nebo božství, většinou byla spoutaná nějakým typem náboženství, proto mezi lidma vznikaly pak ohromné nedorozumění, protože jeden Bůh chtěl něco jiného, nemůžete jíst jako krávu a vy zase nemůžete jíst prase a tyhle ty zase nemůžou tohleto a tamty nemůžou tohle a každý si myslí, že ten jeho Bůh je ten nejlepší. Bohužel to skutečně způsobovalo značné nedorozumění. Ale jestliže připustíme a hlavně pozorujeme jako v té psychologii to nevědomí, to znamená to, co běží mimo vědomí, co se děje jakoby samo, tak samozřejmě, že když já, jako třeba já, si mám kontakt, vědomější kontakt minimálně 25 let, kdy mě zajímají i sny, které se lidem zdají, a vidím, že ty sny mají taky nějaké analogie a že v určitém období se zdají určitý typy snů a že ty sny vlastně vypovídají o tom, co se děje v nevědomí, notabene, když potom sledujeme, co dělá synchronicita. To znamená, co se na té planetě vlastně děje, aniž by to někdo právě plánoval, aniž by to někdo byl schopen korigovat, aniž by to někdo reguloval. Jo? Samozřejmě, že ty snahy o nějakou regulaci tady jsou, ale jsou úplně směšný a vlastně z určitýho pohledu prázdný, protože ve skutečnosti tady jaksi ten náš život, ta naše existence je nesaná tím nevědomým. Ono je tím proudem, jak říkal vždycky Vladimír Kafka, se mi rozdělí bylo
Říká, hele, jestli si polož otázku, sloužíš člověku, anebo proudu života? Jo, to je vlastně stejná otázka. Sloužíš lidskému egu, to znamená lidský pošetilosti, anebo proudu života, který proudí pořád a neptá se na nic. A jde celý vesmírem. Vůbec jako neklade si otázky typu, jestli tohle je pravda nebo ne. Protože to je proud života a hotovo. Ten má svoji pravdu a svoji skutečnost. Takže jestli se sledujeme proud života, který mu Jung říká nevědomí, pak si musíme začít klást otázku, a podle mě je zásadní, jestli náhodou nevědomí něco nezměnilo. A já bych řekl, že samozřejmě změnilo. Změnilo děti, který sem přicházejí a který právě z nějakého zvláštního důvodu se jeví, jako by už byli individualizovaní. To znamená nejenom to, že mají svoji perfektní, řekněme, již součnost, svoji specifičnost, svoji originálnost, ale ještě si ke všemu zdá, a je to teda pro hlediska rodičů opravdu jako napováženou, že to vědí ty parchanti. Mě říkal nějaký otec, že prostě řekl svýmu synovi, přesně ty věty, vyluxuješ. Vyluxuju? Tak to víš? To už je jako mistrovská otázka. Právě lidí toho, co je za... Otec ještě to jako nestih. Řekni se, no, ti to říkám, že vyluxuješ, jsem tvůj otec, tak prostě vyluxuješ. A on se na ně podíval, řekl mu prostě těma vědoucí, tím vědoucím pohledem a řekl ne. A on řekl, pak jsem si uvědomil, že buď ho musím zabít, a nebo se musím změnit. A vlastně to je ta zvláštní kategorie té reality, která samozřejmě může vypadat velmi nenápadně. A z hlediska racionálního konstruktu, který je opřený o ten systém a o jakousi věrohodnost a pravdivost toho systému, se jeví jako velmi nepravděpodobná, dokonce jako bláznivá. Ale když potom dneska už existují i ty autisti, který samozřejmě, že když vidíte autistu, který se opravdu chová jako asociál, protože tluče hlavou do země, nebo jako nemluví, nebo se nehejbe, nebo prostě... Jo, jako svým způsobem skutečně připomíná velmi problematického člověka. Ale to je ta fáze, kdy ten... Že já tvrdím, že autismus je... Ano, on je označovaný jako porucha. Jo? Psychologové tomu taky začali říkat, že to je porucha. Ale v podstatě ta porucha znamená zvýšená autonomie. Zvýšená autonomie. A samozřejmě, že autonomie je porucha. Porucha toho systému. Poněvadž jako, kdo se má co zamýšlet nad tím jako příkazem. Že jo? Máte příkaz, máte ho vykonat, pak si třeba možná stěžujte, to jo. A možná už taky bude pozdě, ale to nikoho nezajímá. Prostě zachovali jste se v souladu s tím, jak jste byli vycvičený nebo naprogramovaný. Zatímco tenhle ten autonomní tvor, jich se sem hrne, no, nevím, jestli jste to sledovali, ale statistiky říkají, že kolem roku 2000 ty lidi začaly přibývat. A bylo jich, řekněme, že každý desátý nebo každý dvacátý. Dneska se zdá, že kdo není autista, tak je divný. Jo, když se narodí dítě, který není autistický, tak se lidi jako říkají, to je divný, podívejte se, jak se dá vycvičit. Jako. Já si myslím, že jsou to mimikry, že tam bude jiná fáze, která potom jako, ty rodiče značně překvapí, až jako se projeví ta autonomie. Protože vím, že ještě, když se omlouvám, že tady jsem změnil tu svoji mámu dneska už po druhý, ale my jsme byli, já chodím do sauny přes 20 let, a protože moje máma bydlí hned za tou saunou, tak já ji tam občas beru, jo. Její sice už je, ona říká, hele, mě 80 let, starý lidi už by do sauny chodit neměli, protože esteticky to je jako nevhodný. Já jsem říkal, hele, tak prostě to máš jedno, nějak se tam zahál prostě, a aspoň se potkáme jednou za čas a můžeme spolu promluvit. A protože já do té sauny chodím dlouho, ten saunér vlastně už je tak trochu můj kamarád, tak on toho využil, že ta máma tam, že ji tam vídá, a ona tam sedí a je taková sdílnější a on jí řekl, co on jako na mě ukázal, co on jako dítě, jaký on byl. A ona to mě fascinovalo, jak dlouho to v ní jako zůstalo. Řekla,
On byl hrozně hodnej, konstruktivní, laskavý, takový přátelský. Než začal mít ty své názory. To je vlastně ten problém, že jo? To je problém té autonomie, který pro ty rodiče je vlastně buď selhání výchovy, nebo jako problém na straně toho dítěte, že jo? Který se dá samozřejmě řešit nějakýma práškama nebo psychiatrama. Ale ono se ukazuje, že to selhává, jako, že ten systém sice dělá leccos pro to, aby tuhle autonomii potlačil ve prospěch toho přizpůsobení, ve prospěch té armádovitosti, ale nedaří se mu to. Prostě se mu to nedaří. Ty děti se rodí furt, další a další. Prostě postupně už se učitelé prochází školením, jak se chovat k dětem, kteří jako rovnou vás berou jako partnersky. Odmítají se podřídit. Na dohodu přistoupí vždycky, pokud je to partnerská rovnocenná dohoda, ale nějaký diktát, nějaká manipulace. To potom ty učitelé končí v těch psychiatrických léčebnách právě oni. Jako, poněvadž jako opravdu je to poměrně značná přesilovka. Takže pokud se na to člověk podívá z tohoto úhlu pohledu, pak by skutečně mohl připustit velmi metafyzickou a možná pro některé lidi velmi nepříjemnou úvahu, že nevědomí vyhlásilo určitý stop stav té další debilizaci, jo, toho. My jsme se o tom bavili nedávno s Jardou, on říká, ale to je stejně zajímavý. Rodíme se jako unikáty a stávají se z nás vlastně takový prefabrikáty. A já jsem mu říkal, hele, je to hrozně jednoduchý. Narodíš se jako unikát, fik a seš unifikát. A teď oni už jako ten fik jako nějak přestal fungovat. Že? Takže z tohohle pohledu bychom skutečně mohli připustit, že ti lidé, kteří přicházejí s jiným typem vibrace a s jiným typem postoje právě k tomu celku. A řekl bych, že asi nejpodstatnější změna spočívá v tom, že zatímco řekněme ta stará škola, to starý paradigma, nás učí asi toto, když bych to hodně zjednodušil. Dobře, já se teda přizpůsobím. Přijmu to násilí, přijmu ten teror, ustoupím mu navenek, ale uvnitř zůstanu sám sebou. Hledám nějaký jako ne úplně sprostý slovo. A já na to vyzraju. Já tam budu furt jako jakoby nic. Pak udělám ten konkurs tady ten, prostě. A potom jako já vydržím v té firmě. Rok, dva, 10. Pak už budu. Já ten manažer, jo. Na tom je to vlastně postavený, jo? Takový zvláštní typ tý pyramidy. Člověk ani neví, jak říkám, myslí si, že uvažuje svobodně a neví, že už je součástí toho systému. Zatímco, a je to velmi zajímavý, že někteří ty autisti už právě netlučou jenom hlavou o zeď, ale už dokonce píšou knihy, ve kterých je ta jejich filozofie, je pojmenovaná, je artikulovaná, je velmi silná, protože oni v zásadě říkají toto. Vy jste se narodili v tom starém systému pod touto mantrou. Co může tento svět poskytnout mně? Tedy co celek může poskytnout jednotlivci? My se rodíme s jiným paradigmatem. My se rodíme s tím, co já mohu poskytnout tomuto organismu. Jo? Neboť jestliže vlastně ve skrytu uvažuju o tom, jak s tím jak na to vyzrát, jak se na to napíchnout a ten ropovod, svůj kohoutek prostě si odebírat, jo, jako bez ohledu na to, co to udělá s tím celkem. Ať je klidně nemocný, ať klidně chcípne. Mně to je úplně jedno. Celý život jsem zneužívaný, no tak budu taky zneužívat. No a co? No, mně to vždycky bylo nápadný, proč mniši, který vyrůstají v těch školách a jsou tam znásilňovaný, proč se sami stávají homosexuálníma, když se jim to nelíbí? Proč? Přesně z toho důvodu. To, co nejvíc nenávidím, s tím jsem nejvíc spjat. To mě vlastně začne vlastně modifikovat a je to ta kláda, která mě stahuje ke dnu, že jo? Protože jsem tou nenávistí k tomu připoutený. Zatímco tihle lidé přicházejí a říkají, ne, to není systém, to není mrtvola, to není medvěd, který už si máme naporcovat, to je živý organismus. A jako k živému organismu se k němu chovám a zdraví tohoto organismu je mou prioritou. Ne moje konto v bance. Ne.
Zdraví organismu, není to systém, je to organismus. A navíc, což se mi teda neuvěřitelně líbí, a je z toho cítit právě ta individualita, jo, to, že ten člověk už je sám sebou, oni třeba říkají, podívejte se, na čem je postavený svět, ve kterém žijete. Permanentní přizpůsobování. Permanentní. Vy jste přizpůsobení ještě dřív, než ta situace nastane. Vy jdete na návštěvu k někomu, koho nemáte rádi, ale už ten úsměv tam v té kapse máte, jako připravený. Pak mu to pochválíte, ten obraz, nebo já nevím, co máte, hezky jste si vymalovali. Ne? Už jsme přizpůsobení, jo. Jestliže dítě, který ještě je svobodný, se potká s dospělým, a dospělý řekne, chlapečku, tak co, jak se jmenuješ? Na něj koukáte, protože se vám ten člověk nelíbí. Nelíbí se vám jeho invazivní chování, nelíbí se vám jeho agresivita. Co řekne vaše matka, co řekne váš otec? Neumíš mluvit? On se stydí. Bude o vás mluvit ve třetí osobě, ve vaší přítomnosti. Jo, to znamená, že jste taková věc, jako divná, nefunguje ještě dobře, nebojte se mě. To mi to vyleží. Takže toto přizpůsobování, permanentní přizpůsobování, svým způsobem je to, co nás vlastně zbavuje té individuality. Jo, je to, co nás zbavuje té jedinečnosti. A ty autisti říkají, když teda jsou už schopni hovořit, a hlavně bych řekl ochotni, ani ne tak schopni, jako ochotni, tak říkají, jediná situace, kde skutečně má smysl se přizpůsobit, je situace, kdy jde o život. Jediná situace, kdy opravdu má smysl se přizpůsobit, když jde o život. Jinak je úplně zbytečný. Naprosto zbytečný a není ani jeden jediný důvod se přizpůsobovat. Tedy vzdávat se své přirozenosti ve prospěch konvenčního očekávání. No, ve prospěch nějakého, vlastně svým způsobem ve smyslu, který pak z těch lidí dělá ty roboty. Takže když bych vlastně nějakým způsobem zaklenul tu úvahu o jednotlivci a celku, pak bych chtěl zdůraznit dvě úrovně, na které jsem se tady snažil poukázat. Jednotlivec je jednotlivcem vždy, v míře, ve které je schopen si to samozřejmě uvědomit. Ale celek se může v určitém smyslu chovat jako bezduchej, tupej systém, který se valí přes člověka jako, ani nechci říct jako nepřítel, protože člověk pro něj žádný nepřítel není. Člověk je pro něj jenom nějaký zdroj. Já myslím, že v tom Matrixu to bylo geniální zobrazení. Že člověk v podstatě nemá větší hodnotu než 9-voltová baterie. Já se obávám, že v dnešní době má ještě menší hodnotu. Z hlediska toho celku. Jak říkal krásně jeden umělec, když řekl, my umělci jsme pouze malým zrnkem písku v dokonalém soukolí našeho systému. Takže jako v nejlepším případě jsme drobným zrnkem písku, jinak myslím, že jsme těma kolečkama, který pomáhají tomu systému, aby se dobře otáčel. Zatímco v tom druhém případě, kdybych si troufnul říct, že už se díváme na ten celek z pohledu individualizovaného jednotlivce, který si víc je vědom sám sebe, pak to není žádný nepřítel, pak to není nic, co by nás ohrožovalo, ale naopak, vlastně to je organismus, jeho zdraví je pro nás podstatný. A možná bych řekl jeden konkrétní příklad, protože to občas pro lidi bývá trochu nesrozumitelný. Existují různý společenství, existují vlastně různý skupiny, zájmový, různě organizovaný. A je velmi zvláštní, že buď vznikají zvenku, tedy bych řekl příklad, někdo má nějaký zájem, zjistí, že jiní lidé mají podobný zájem, například jsou to zahrádkáři, a vznikne sdružení zahrádkářů. Sdružení zahrádkářů už to není jenom jako volná aktivita, volnočasová, kdy se jako potkáme a mezi řekvičkou a rejčetem si spolu dáme pivko a prostě pokecáme do počasí. Ne, už jsou to pravidla. Už se scházíme, už vytváříme regule, už musíme nejdříve definovat, kdo je zahrádkář a kdo není zahrádkář. Každý jako nemůže být zahrádkář. Taky se platí příspěvky.
Třeba na tuhle za komunistů jsem byl na nějakém právě plese, který byl zahrádkářský. A tam měli neuvěřitelný transparent, jak byly takový ty transparenty se Sovětským svazem na věčné časy. Vždycky to byla rudá a žlutou barvu, to takhle na ní bylo, jako ta vlastně parafráze na ruskou vlajku. Že? A tady bylo přes celou tu tělocvičnu bylo napsáno. Nechť vzkvétá naše zem, když zahrádkář prací svou jí krášli. Pod tímhle heslem probíhal ten ples, to bylo nádhera. To je tedy, řekněme, určitý druh organizovaného, uskupeného, nevím, jestli je to společenství, jo? Spíš bych řekl, že to nějaký typ organizace, který zvnějšku, jakoby zvnějšku vznikla struktura, která dřív nebo později musí šlapat po tom jednotlivci. On se má přizpůsobovat, jo? On má, aby teda mohl být členem těch zahrádkářů, nebo já nevím koho, to je jedno, koho si, na koho přijdete, taky bytový družstvo. Ale potom existuje pro mě asi v současné době jediný přijatelný způsob, jak někam patřit, asi takhle bych to řekl. Protože ještě možná musím zdůraznit něco, na co jsem měl říct možná hnedka v úvodu. Totiž ten jednotlivec a ten celek jsou spjati nesmírně hlubokou potřebou toho jednotlivce někam patřit. Být slávista, být Spartan, prostě, být jako vyznavačem Big Beatu, anebo co já vím, něčeho jiného. Někam patřit prostě. Nejtěžší trest všech dob, a myslím si, že platí dneska stejně, jako v dávnou věku, je exkomunikace. Exkomunikace znamená, nepatříš nikam. Nedostaneš najíst, nedostaneš přístřeší. Nikdo tě nebude ubližovat. Ale nejseš náš. Ne. Běž mezi zvířata. S těma se nějak domluv. Exkomunikace. Jo, to je vlastně to, co je určitý druh hrůzy, často velmi nevědomý, často velmi hluboko uložený, kdy člověk se raději přikloní k něčemu, aby tam patřil. A mně se teda zdá, že v současné době, která, jak říkám, ve které probíhají ty změny, o kterých tady mluvím, je mimořádně zajímavá a skoro bych, ani nevím, jestli se mi chce tomu říkat instituce, jo? Spíš se mi zdá, že to je taky nějaký druh organismu. Já pro sebe mu říkám společenství. A zdá se mi, že to společenství vlastně vzniká na tom základě, že určitý lidi procházejí jakýmsi stupněm individuace a na tomto stupni individuace už tvoří jakousi pomyslnou světelnou síť, nějakou platformu. Vůbec nepotřebují se nikdy v životě ani potkat. Nepotřebují to, protože prostě spolu tvoří to společenství. Jo, společenství, řekněme, určitýho typu smýšlení, určitýho typu vibrace, určitýho typu dohody, která nemusí vůbec být vědomně definovaná, ale může například spočívat v té změně toho, už mě nezajímá, co může svět poskytnout mě. Zajímá mě, co můžu já poskytnout tomu světu. V této vibrační změně najednou můžete zjistit, že s některými lidmi se prostě fakt nedomluvíte a nerozumíte si s nima a možná se už o to ani nesnažíte. A s jiným člověkem se jenom potkáte v autě a vidíte, prostě on něco udělá, vy něco uděláte. Dobrý den, nashledanou. Je to tam. Jo? Z mýho pohledu to je společenství. Zdá se mi, že to je možná jeden z momentálně nejzralějších způsobů právě toho, jak koexistovat na té planetě a dokonce si myslím, že to je dokonalejší než internet po téhle stránce. Ten internet je chabým odleskem tohoto, neboť ve skutečnosti můžete zjistit, že když potom s někým mluvíte, vy o něčem uvažujete a druhý den potkáte člověka a on vám to takhle pojmenuje. A řekne, no, já o tom taky uvažuju a myslím si o tom tohle. Úplně jinýma slovama, úplně jiným způsobem to vlastně pojmenuje mě nedávno. Úplně nadchla jedna taková paní, co žije v Kanadě. A ona po mně něco chtěla, jak jsme se o tom jako bavili. Já jsem jí řekl, že úplně nejsem tomu nakloněný. Ale nakonec jsme se začali trochu víc rozumět. A pak jsme se právě dostali na to, jak kdo vlastně vidí ten svět. A ona mi najednou říká, no tak tenhle svět zcela zjevně je 3D simulace. A já jsem jí říkal, no,
Já bych měl kritickou poznámku. Já si myslím, že to není 3D. Já bych řekl XD. S tím bych souhlasila. XD. Je to asi výstižnější. Je tam těch rovin opravdu jako daleko víc. A ona říkala, a víte, jak jsem na to přišla? Já říkám, no to nevím, to by mě právě zajímalo. A ona říkala, kvůli synchronicitě. Protože kdyby to bylo něco zvnějšku daného, tak nemůže fungovat synchronicita. Ale protože to má mentální charakter, protože to je iluze mentálního charakteru, tak jestliže já v sobě něco otevřu, tak je to otevřený všude. A já jsem si říkal, jo, tak tam bych nějak tak cítil, že tenhle ten kmen asi znám. V tomhle kmeni žiju. Jo? A nepotřebujeme se dát potkávat, nepotřebujeme si psát, nepotřebujeme se ujišťovat. Hele, prosím tě, rozumíme si teda, jo? Jako, ne. Toto je pro mě, řekněme, určitý typ funkčního společenství, který má daleko větší sílu, než všechno ostatní, co tady momentálně, kromě teda toho nevědomí, existuje. Protože to ostatní vždy zaostává. To ostatní vždy zaostává a pokulhává, že ono to neumí nic jiného, než parazitně se přisávat na něco, co už je vytvořeno. A myslím si, že tady ta vlna surfující nebo surfová vlna jede prostě. A člověk buď se k ní připojí, nebo ne, to je samozřejmě každýho věc v míře, ve který je k tomu, je toho schopen anebo ochoten. Poslední, co jsem k tomu chtěl ještě říct, než se pustíme do nějaké debaty, je jedno takové zjištění, které je pro mě na úrovni toho, co řekla ona, jo? Toho o té synchronicitě. Já jsem právě uvažoval o tom, jak to vlastně je s tím jednotlivcem a s tím celkem, tak najednou jsem měl pocit, že takový mi něco říká, něco, rozhodně jsem to nebyl já, jako já bych na tohle nikdy nepřišel, ale sdělilo mi to něco takového. Jednotlivec může být ovlivněn celkem v míře, ve které to dovolí. A sám ovlivňuje celek v míře, ve které je to schopen. Rovná se svobodná vůle. To je vlastně svobodná vůle toho jednotlivce. V rámci toho prostoru, ve kterém existuje. Vidím, že někdo tomu rozumí, pro někoho to může být záhada, ale rozhodně vám přeju, abyste se k tomuhle nějak jako přiblížili co nejvíc, protože řekl bych, že tam někde člověk nemusí se rozčilovat nad tím, že nám vládnou idioti, ale může se tím pokochat. Protože to je opravdová nádhera. Opravdová nádhera. Já když zvolili po druhý toho toho chlapíka, že znám některé detaily, jak oni se chovají na tom hradě, protože prostě známe lidi, kteří tam vykonávají nepolitické funkce. A oni říkali, že po tom jednom mejdanu přišli uklízečky a řekli, že tohle uklízet teda nebudou. Protože tam nebylo jenom nablito, ale i se tam jako močilo na ty zdi. Uklízečky řekli, nakonec si museli hodně přidat, aby teda byly čtyřikrát větší plat a uklízečky řekli, dobře, my jsme sice z Ukrajiny, ale tohle jako neznáme úplně. No, uklidíme vám to. A já když byl po druhý zvolený, tak jsem si říkal, a už tam budou i srát. To bude hezký. To bude hezký prostě. Neboť, jestliže jsme slepí, potřebujeme prostě opravdu jako něco hodně mohutného, abychom si uvědomili, že se nás to opravdu týká. Že tento stín je opravdu náš. Že to je náš stín. Žádný někde jako někdo jiný, kdo se nás netýká. Ne, ne, ne. Člověku se nelíbí dívat se na vlastní stín. A tak musí být obludnější, mohutnější, idiotštější, debilnější, samolibější, arrogantnější a ještě tupější. Aby jsme si konečně uvědomili, že se to týká nás, ne nějakých chudáků, do kterých my to vrháme. Ne, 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 to je naše aktivita. Naše vlastní aktivita. No. A v tom bych řekl, že může být ta změna toho paradigmatu. Takhle bych to vnímal já to, že jednotlivec ovlivňuje systém, nebo ten celek v míře, který dovede, a je jím ovlivňován v míře, ve které to umožní. To je ta svoboda. Tak má k tomu někdo něco? Já mám takový malý dotaz. Vrátila ti ta učitelka to autíčko? Ne. Nevrátila. A zajímalo mě, kde to autíčko je.
podezřením, že prostě už to autíčko nikdy v životě neuvidí. Já jsem celkově vlastně, musím říct, že jsem, to nebylo poprvé, co jsem ztrácel určitý druh víry tady v této instituce. Zažil jsem ještě úžasnou situaci, která je sice asi zahambující, ale mě taky něco se otevřela. Já jsem byl na protiškole, byl prior a tam prodávali čelenky, ty gumové, tomahavky a tyhle ty jako indiánský propriety. A já jsem stál nalepený na tu výkladní skříň a fascinovaně jsem prostě hltal ty předměty. Jo. A samozřejmě jsem po nich toužil. Přišel takový chlapeček, který mě byl sem, jako sem, a řekl, uhni. A já jsem si řekl, vůbec přece takový chlapeček nemůže ohrozit, jo. Prostě, jako malinký. A navíc tady stojí policista prostě, jo. Jako všecko přece jako je řádně ošetřeno. Naše chlapeček se rozmáhal, mi strašnou facku. A já jsem se koukl po tom policistovi, jestli teda zakročí, jako, protože takhle jsem byl naučený, že jo, policista je tady přece od toho, aby chránil zákon. Naše policista jako zdáchal, smíchu se otočil. To bylo velmi podobné jako s tou paní učitelkou. Prostě. Víc a víc mě to vedlo k tomu, jako těmhle věcem fakt nevěřit. Teď nevím, jestli je to všechno jasný, nebo nikdo nic nepochopil. Je to možná příliš jasný. Já jsem se ani nepokoušel vnést do toho nějaký přílišný jas. Jas je nebezpečný. Člověk může podlehnout. Někdy určité znejasnění je mnohem blíž skutečnosti. Ano. Vy jste mluvil o tom, o té dichotomii toho organismu a toho systému, tak si myslím, že jsou kultury, které se blíží jedné nebo druhé straně. Kde si myslíte, že je Česká republika? No, to je velká otázka. Já bych řekl, že jsme opravdu my v svojí přirozeností poměrně blízko té indiánské. Že jsme vlastně dost přírodní, ale i dost inteligentní na to, abychom viděli, co se vlastně děje. Zároveň jsem přesvědčený o tom, že ta zkušenost, kterou máme, ta zkušenost toho komunismu, i předtím toho fašismu a i řekněme toho 38., to je všechno, co si vlastně neseme v sobě. A jak mi říkal jeden chlapík, který dělá takovou hlubinou, ale fyzioterapii, tak on říkal, jakmile se v prostoru Českomoravské kotliny spojí sperma s vajíčkem, tak načtou celou matrici. No, proto se můžeme rozumět, protože vlastně ty dějiny, které tady reálně proběhly, ne ty, o kterých se učíme, ale ty, které reálně tady proběhly, ty máme vlastně v buňkách, ty jsou přímo v nás. A mě dokonce říkala jedna taková moje studentka, že měla opakovaný sny, kdy za ní chodili Indiáni a říkali jí, my hledáme po celé planetě nějaký kmen, kterýmu bychom mohli předávat svou filozofii. Konečně jsme ho našli ve střední Evropě. Jo, u vás vlastně. Vy to chápete. Vám to není potřeba vysvětlovat. Vám je to třeba jen připomenout. Takže z tohoto pohledu bych řekl, že jsme na tom relativně velmi dobře. A věřím i tomu, že ty zkušenosti, které máme právě v těch buňkách, ve kterých je hodně té manipulace, hodně toho zneužití, jo, hodně tady té úrovně vlastně, konec konců dneska už není tak složitý si uvědomit, že opravdu jsme kolonie. Jo, že jako co se týče těch západních zemí, skutečně my jsme jejich kolonie. Jo, mě někdo dokonce říkal, a nevím, jestli to nebyl dokonce Milan, že, a pak jsem to četl ještě z jiných zdrojů, že když si představíte, že tady se vyrábí vlastně třeba z 10 jednotek, jo, pro představu, 10 jednotek, my z nich vyrobíme 9, pak se to převeze přes ty hranice,
předpočítá se to, takže my jsme vyrobili dvě a oni 8. Jo, takže živíme, jo? Jako každá kolonie živí svého kolonizátora. Ale to už dneska je jako zjevný. O tom, to není potřeba vlastně se nad tím ani pozastavovat, ani rozčilovat. Spíše třeba se ptát, jak dlouho budeme potřebovat na to, abychom měnili právě tyhle ty dohody, které jsou uzavřené. A dokonce jsou náznaky toho, že i na tom, i ten Západ už se chová tak, že vlastně rabuje, co ještě je možný. Poněvadž i oni už si všimli, že to asi dlouho už nepůjde. Jo, že dokonce i ty naši zastupitelé prostě už mají ty nakoupený, ty ostrovy a tohle to, co jako potřebovali, už jako nějak asi třeba mají. A možná už i oni přijdou s tím, hledajte se, na tuhle dohodu už se jako vyprneme. Uděláme jinou lepčejší, jako, takovou normálnější, jo, jako, řekněme rovnější. Jo, protože tady to celkově ten systém, jak říkám, ten systém té čisté manipulace už není podporovaný. Ten vesmír ho prostě nepodporuje. A já si osobně se domnívám, a někde jsem před velmi zajímavou úvahu o tom, že to Rakousko-Uhersko vlastně vstává z mrtvých, což jsme my, že ta Vyšegrádská čtyřka, a opravdu ty Rakušani se k tomu taky připojují. A je to jistý druh síly, která říká, hele, fajn, jako, prostě možná se vám nelíbí, že se něco jako decentralizuje, ale prostě ono se to fakt decentralizuje. Jo? A tady může být jedno z těch těžišť. Domnívám se, že k tomu všechno vlastně napovídá, jo? Všechno k tomu směřuje. A myslím, že v tomhle smyslu žijeme na velmi dobrém prostoru, s velmi dobrýma partnerama, kteří jsou vědomí a navíc mají otevřené srdce. Jo, ono, když to potom pozorujete, tak můžete vidět leckde otevřené srdce, ale taková trošku jako vymaštěná hlava. Čím jdete víc na jich, tak je to zjevný. Ty lidi jsou velmi příjemní, ale tak nějak jako Kierkegaarda s nimi fakt neprobírejte, jako, to je zbytečný. Ale potom zase jde na sever, tam jako mysl se zjasňuje, velmi jako se zbystřuje, ale vlastně tam je takový jako trošku chladnější v tomhle tom smyslu. Jo. Já bych řekl, že to těžiště, které zaujímáme my, je skutečně těžiště mezi Západem, Východem, Severem a Jihem. My skutečně zaujímáme těžiště. A myslím si, že to, co potřebujeme, je sebevědomí, ale ne sebevědomí jako namaštěný nějakým výkonem. Jakože my se někomu vyrovnáme. Sebevědomí znamená, já vím, kdo jsem. To je vědom sám sebe. Jsem si vědom sám sebe. A tím pádem řekl bych, že pokud bychom k tomuhle tomu jako došli, jakože mám dojem, že k tomu máme ukročeno, tak se to v klidu jenom se cvakne, nastane klid, jako když letadlo překoná rychlost zvuku, taková rána a klid, ticho. Klid a mír indiánský vesnice. Takhle si to teda představuju. Jo, jako, je možný, že se my ještě nedožijeme, ale za pár tisíc let tomu budeme zase jistě blíž. Ale rozhodně si myslím, že tady žijou nádherný. Úžasný, hluboký a velmi vědomý. Že z tohohle úhlu pohledu, čím hůř vlastně tady lidem je v tuhle chvíli subjektivně, tím rychleji se to sune dál, že? Bůh ví, jo, jako to asi necháme se překvapit. Mně se líbilo to, co říká nějaký ten pán, v té knize o tom dědečkovi, co opustil ten dům, ten starobinec, že jo? To stoletý stařík, který odešel a už se nevrátil. Když se to neznáte, jak to vřel do půl, tak on tam říká, že jeho matka mu řekla nejmoudřejší větu, je to, co je, a bude to, co bude. Jako pokud se tímhle člověk řídí, nemůže se dostat mimo realitu. Ale už jenom jako zjistit, co vlastně je, to samo o sobě vyžaduje určitý duch námahy. Jako jestli v tom není hodně svazující třeba strach, že? V tom, aby se ti lidi jakoby uvolnili a osvobodili. Jak s tím třeba pracovat? Já si totiž kladu otázku, jestli strach je opravdu to, co nás limituje. Myslím jako tady. Já si tím úplně jistě nejsem. Já si skutečně myslím, že to je to, že si nejsme vědomi sebe sama. Možná, že zatím ten strach být může, to já fakt nevím. Ale můžu říct, že z lidí, kteří ke mně chodí, a chodí fakt hodně, jeden
z tisíce řeší strach. Možná, že ty ostatní ho taky mají a mají ho třeba potlačený, jo. Ale ono totiž, když se potom člověk dívá na ty jednotlivé stupně individuace, tak samozřejmě překonávání strachu je první stupeň individuace. A ten většina lidí, který já znám, skutečně má v pohodě integrovaný. Neboť strach ve skutečnosti znamená, že strach určuje naše kroky. Jako to neznamená, že jako když uteču před někým, kdo na mě vytáhne bouchačku, že mám jako strach, to se chovám jako normální člověk, jako který má v hlavě mozek. Jo. Ale jestliže strach je základním motivem mých kroků, pak můj život ovládá strach. A já teda musím říct, že neznám téměř nikoho, kdo by byl takhle opravdu motivovaný. Jo? Myslím tím, že určitý typ generace, kde bych viděl třeba ještě svoje rodiče, a možná lidi ještě tak o 10 let mladší, než jsou oni, ty, co se rodili kolem té války, a možná ještě do těch 50. let, u nich skutečně si jako dovedu představit a setkávám se s tím, že opravdu strach je tím motivem. Strach a úzkost. Ale ono to fakt jako podchází pryč. A samozřejmě, že spíš bych se ptal, a hlavně bych řekl, že ty lidi, kteří se rodili do 60. let, nemohli mít jako motiv strach. Myslím, že to byl určitý typ nadšení. Jo? A hlavně už jako, už nešlo o to, už tam byla vidět ta změna. Jo? Tyhle ty lidi, kteří se rodili v těchto těch dobách, nejsou lidi, kterými primárně šlo o jejich kariéru, ale rodí se vlastně na pomoc planetě. Jo? Proto se jim začalo říkat květinový děti, proto vlastně tam došlo k tomu kolektivnímu velmi silnému probuzení, který vyvolalo vlastně ten 68. po celé té planetě. Jako jistý druh odpovědi. Takže z tohohle úhlu pohledu si skutečně nemyslím, že by motivací byl strach. Spíš bych řekl, že má pravdu ten Luis, když říká odvaha, kterou naši rodiče a možná prarodiče museli projevit třeba při invazi v Normandii. Je vlastně velmi podobná odvaze, kterou člověk v současné době projeví, jestliže se odváží otevřít srdce. V tom je vlastně ta změna. Jo? Já bych řekl, že to je na vyšší oktávě. Jo? Už to neznamená dneska vem klacek a běž jako proti někomu. Jo? Stejně tak vždycky si uvědomuji, že ten Jarda Dušek má pravdu, když říká, my to cítíme, jo? Jak lidi vlastně často na těch představeních si jako stoupnou. A on jim vždycky říká, cítím, že máte touhu po povstání. A lidi tomu dobře rozumějí. Že to je ten moment, jo? Jsi zatlačený až ke zdi. Už nemůžeš vlastně, většinou se pak brali do ruky ty klacky nějaký. Že jo? A on jim právě upozorňuje na to, že tato síla právě slouží k tomu probuzení, k té individuaci, jo? K tomu být sám sebou. Být sám sebou, tím, kým jsem. Ne namířitý proti někomu, ne namířitý proti něčemu. Protože tím je zneužitá, tím je vlastně degradovaná. Jo? A zase se domnívám, že v tuto dobu nejsme daleko od toho, abychom si to skutečně uvědomovali. Jo? Že velmi mnoho lidí v tom jistém typu společenství skutečně, než by zamířili svoji energii v podobě agrese proti někomu, což by znamenalo, že jejich motivem je strach, samozřejmě, tak místo toho raději se jako zastavějí a začnou se dívat do toho svého srdce. A to jako neuděláte, když vaším motivem je strach. Jo? Proto to vnímám takhle. A konec konců je i vidět, jak se k sobě lidi chovají. Když srovnám, jak jsme se k sobě chovali v 90. letech a jak se k sobě chováme dneska, to je prostě národ aristokratický v tomhletom smyslu. Jo? Ne, že by... Já vám třeba řeknu zkušenost. Já jezdím na kole po Praze a protože Praha není stvořená pro to, aby se tam jezdilo na kole, tak prostě ten cyklista je zoufalý. Jo? Chodec je na něj nasraný, tramvaj jenom čeká, aby ho převálcovala. Prostě. Policajt ho furt tako hrne do těch kolejí, ve kterých se rozbije hubu. Jako. A pokud se tam chcete pohybovat, máte tam asi dva chodníky takový, a většinou je to tak, že jedete, oni to řeší tak, že tam namalují na normální silnici, namalují takový pruh, vpravo většinou,
ten je pro cyklisty. No. Takže tak jako jedete, velmi vás chrání taková přerušovná čára. Cítíte se skvěle, úplně bezpečně. Načež, když se blíží fakt ten problém, to znamená křižovatka, tak ten pruh zmizí. A je, pak chvilku není vůbec nic a pak je to nahrazený takovým červeným proužkem, který je těsně před tím semaforem, který řidičům říká, aby tam na tom nestáli, jo? Že tam je to pro toho cyklistu. A samozřejmě, že tam prostě řidiči normálně stojí, že jo? A zkuste říkat řidičovi, že tam jako nemá co dělat. No, prostě je to složitý, jo? Takže já to třeba řeším tak, že mám pár vyježděných cest, někdy jedu po chodníku, vždycky zpomalím na rychlost lidí, jak oni chodí, mezi nimi se tak jako proplejtám. Mimochodem, tenhle ten problém, říkal mi kamarád v Japonsku, je řešený tak, že chodí lidi po chodníku a mezi nimi jede plnou rychlostí cyklisti. A ty lidi jsou naučený, že jim vůbec neuhejbají. A ty cyklisti mezi nimi jezdí slavo. Že jakmile ten chlap zareaguje, tak se srazí. Když on si jde svojí trajektorii, tak ten si mezi ním jako projede. Takhle to mají třeba v Japonsku řešit. To já neskouším v Praze. Proplejtám se mezi těma lidma, snažím se nebejt jako nějak neohrožovat a prostě většinou to jde velmi ladně a lahodně. A je zajímavý, že já za tu cestu, než z Hlaváku dojedu na Hlávku, tak si myslím, že těch lidí potkám přinejmenším stovku. Řekl bych i víc. A takhle jezdím prostě skoro den co den. A můžu vám říct, že za poslední 2-3 měsíce jsem potkal jedinýho idiota. Jedinýho. Jo, který na něco jako křičel, že to je chodník. Jinak všichni lidi jsou úplně v klidu. Jdou, domluvíme se, vyhneme se, bez pnutí, bez problémů, bez takový tý, jako, bez toho výhřezu tý agrese, by na sebe navzájem něco jako vrhali. Pak mi ještě jeden, a to je už delší doba, ten seděl teda v autě, to je vždycky samozřejmě horší, jsou ty lidi v autě, protože to je takový to zesílený ego. A ten teda se mi postavil přímo na tu jedinou cestu, která tam je pro toho cyklistu namalovaná. A tak jsem ho takhle míjel a ten na mě začal něco křičet, co si to dovoluju. Jestli si uvědomuju, já jsem říkal, tady je ten pruh, to je cyklistický pruh. Jako. A tak to byl taky jako i pitomec, ale z tohohle pohledu bych mohl říct, že posledního půl roku byly dva. To je prostě veliký nepomíl. Tam cizinců a Čechů, když uděláte věseníků, tak počkáte dva zadem. Dva cizince? To taky není špatný. No ale jako tam je jedna rozsorta lidí, že v Praze. Ale ono zase, já si myslím, že tady přece jenom ten cyklista je na tom trochu líp. Jako. Není tak sevřený, jako, má tolik těch jako složitostí, který musí řešit. Opravdu bych řekl, že jako nemusí jezdit po chodníku. Tady s ním tolik nesoucítí. Tady jako myslím, že mají i celkem právě, když se mezi někdo vrhne na chodník, tak se trošku jako pozastavit nad tím, proč vlastně. Vy říkáte, že jsme na tom tak dobře, tak máme toho chlapíka na hradě. Protože právě nevidíme svůj stín, nechápeme, že se nás to týká, to je to, co vám říkám. My vlastně, takhle to se stíne bylo vždycky, jo. I už od dávno věku existovala instituce třeba toho obětního kozla, jo, který v podstatě byl nějakým způsobem ocejchovaný. Několik dní se k němu všichni chovali jako k nejhorší bestii v tomhle vesmíru a potom byl buď zabitej, anebo vyhnaný. Jo, zase tam bylo to samé. A samozřejmě, že tím se ta společnost jakoby rituálně očistila. Od toho zla, většinou to bylo na konci roku třeba, takže cyklicky bylo nutné to opakovat, že mezi tím tam zlo zase nastoupilo a znovu jsme se ho zbavili tady tím. A ta nevědomost, ve které žijeme my, je zajímavá právě v tom ohledu, že my, já to občas říkám, že v tibetských klášterech taky nechávali ty budišky ničeny. Jo, byl k ničemu se nehodil, ale oni ho tam nechali, ať si přespí, dali mu do ruky koště, řekli mu, hele, tady je to zaměť prostě, jo. Tak tam jako mohl být, ale nesvěřovali mu vedení kláštera. To je poměrně velký rozdíl. A myslím si, že je to zpráva o naší nevědomosti.
je to, jak říkám, je to zpráva o nás. A je to ještě o to víc vlastně hloupý, když si skutečně představujeme, že ten člověk jako za něco může. Jo? Nebo že on něco reprezentuje jinýho, než náš společný stín. A kdybychom si toto uměli představit, tak si myslím, že soucit, on to říkal někde Jarda, že jo? Jak může někdo delegovat na někoho něco takového? Důvěra korumpuje. Absolutní důvěra korumpuje absolutně. Takže my jako delegujeme na někoho svoje božství, musí se z něj stát to, co se z něj stane. To není jako možný. A zvlášť právě proto, že ta doba tomu už prostě nenahrává. Když se podíváte, podle mě bylo nesmírně zajímavé vidět předminulýho papeže, myslím, že to byl ten Jan Pavel II., když jste mohli, protože ono se říká, že ten papežský stolec, samozřejmě, křesťané to mají velmi neradi, ale ďábel tam odsud teda není daleko, pokud není přímo tím stolcem. Jo? Pokud to není to samý, jo? Poněvadž celý křesťanství je postavený na tom, že Kristus je jediný čistý světlo a ten musí mít taky toho ďábla, ten stín, který nevidí. Jo? A tak se očišťujeme furt od nějakého stínu, ale jak se chcete očistit od stínu, že jo? Když je to vlastně váš nejbližší souputník. A když se to promítnete zpětně, ne? Tak ten chlapík, když tam nastupoval, podle mě on byl velmi ryzí jako lidská bytost a právě měl s tím velký problém a bylo opravdu vidět, jak ho to kroutí, jak ho ta energie kroutí prostě, jako úplně, když někde vidíte, existují velmi zajímavé místa v přírodě, dost často se jim říká buď ďáblovy kameny, jo, na Šumavě jich je spousta, a tam rostou stromy neuvěřitelně křivý, strašně pokřivený. Takhle přesně to vypadalo s tím papežem. Jako kdyby ta síla ho úplně kroutila prostě, jo? Jako kdyby on si chtěl udržet něco právě svýho, ale byl v situaci, kdy to téměř nebylo možné. A ho to úplně jako drtilo. A já se osobně domnívám, že ty lidi, kteří se proderou do těch úrovní, tak že musí být v situaci, jak kdyby vás někdo nutil dýchat dusík. Jako člověk, který na to není adaptovaný, by za minutu byl mrtvej. Já jsem potkal pár politiků i jako pracovně a i někdy tak jako polopracovně a můžu vám říct, že černá magie je pro ně naprosto běžný způsob komunikace. Jako člověk se domnívá, že černá magie patří středověku, ale ne. Oni to považují za dialog. Jo? Černou magie. Když na to upozorníte, tak nevědí, o čem mluvíte samozřejmě, protože to je přece samozřejmé. Takhle to je. A vy jste jenom idioti, protože jste neinformovaní. Kdybyste věděli to, co vědí, a vy jste koukali. Jo? Co to je? Jo, a bohužel si myslím, že tomu nahrává ještě ta bulvarizace toho veřejného systému. Protože my jsme se naivně domnívali, že jakmile se osvobodí tisk a bude svoboda slova, že také se jako dostaví kultura. Jo, dneska si pustíte ČT1, ČT2, nepoznáte to od televize Nova, protože to je prakticky stejná platforma. Jo, ta bulvarizace a banalizace je, jako prostupuje celým tím prostorem a pak je pro člověka velmi obtížný vůbec rozeznat, že se mu nejenom, že není informovaný o ničem, ale že je prostě pouze masírovaný. A jasně, že to potom jako nese tady to jako obraz naší, skoro bych řekl, společný, jako, že to, co nás jako reprezentuje. A je to v pořádku, protože, jak říkám, je to obraz našeho stínu. A poznáte to, když s tím stínem začnete líp pracovat, poznáte to podle toho, že vám to přestane líst na nervy. Že se kvůli tomu přestanete hádat jako spolu. Si řeknete, no jo, vlastně, je to fakt. Je. Takový společný naše jako bláto. Vysušme ho. Já vám řeknu, já jsem měl úžasný zážitek. Když se, já k volbám nechodím, ale jako na tyhle ty volby jsem teda šel, čistě proto, abych jako svým osobním individuálním aktem roztrhal lístek s jménem prostě tohohle člověka. Toho druhého jsem taky nepotřeboval, protože já se zase na to dívám jako z pohledu jako nějakého celkového. A jestliže se objeví někde tenhle ten současný prezident a hned vedle něj je Ovčáček, a jestliže se tam objeví tamten, co chtěl být prezident, a hned vedle něj je pan Grigar, tak já se musím ptát,
jestli pro mě je míň přijatelný Ovčáček anebo Grigar a vychází mi to na stejno. Takže je mi to v podstatě jedno. No, pro mě to bylo opravdu individuální akt odmítnutí týhle jako to buranství, jo, toho jako východního poloruského buranství. Tak jsem tam šel, rozprával jsem místoček, že já bydlím na vesnici, jak říkám, hejde se, takhle to dělám, jako jo. A oni, jo, vás na to vůbec nás to nepřekvapuje, že jsem pochopil, že asi z deseti lidí jsem já ten jeden, devět, jako volí tam toho. A pak jsme sledovali, jak jdou ty procenta, a v určitou chvíli už bylo jasný, že prostě to dopadne tak, jak to dopadlo. A moje přítelkyně, ona to prožívá ještě ke všemu dost osobně. Což teda nechápu, ale fakt jako se mnou rozčilovala. Říkám, to je hrozný, ty to saký tebe. Zas to budeme mít další 4 roky, nebo já jsem říkal, ne, 4, 5, jako, já nevím. No, vidím, že. No. A ještě je to úžasný, že to je na to stoletý výročí. Jako, to je razítečko pěkně, jako, to je chuťovka. A já jsem jí říkal, hele, víš co, pojedeme do sauny, spláchneme to. No, očistíme se z toho, necháme to být. Jako. A teď jedeme do té sauny. A já jsem musel jít do Prahy a v Praze dvouproudová silnice se zbíhala do jednoho proudu. A ještě předtím, než se tak stalo, tak jsem si všiml, že tam přede mnou jede takový SUVčko, bílej Mercedes, a jede takovým tím stylem, že máte radši toho člověka za sebou. Jako. Před váma je takovýhle člověk vždycky trochu nebezpečný. Jo? Vytváří situace, které jako přivolávají dopravní nehodu. A jak jsem si řekl, zařadil jsem se do levýho pruhu, až se to bude rozjíždět, tak ho předjedu, jenže přede mnou stál ještě chlapík, ten se zase rozjížděl hrozně pomalu, ten mezi tím nasadil tu svoji 35 SUVčko. A už byl jenom jeden pruh, tak jsem se za něj se zařadil, říkal jsem si, on snad odbočí, co nejdřív. Když jsme přijížděli k mostu Barikádníků, když už byl jenom jeden pruh, a odbočuje se doprava k Národnímu divadlu, anebo doleva na újezd. A ten chlapík naprosto zkušeně, tam se to dost často děje, že lidi, kteří odbočují doleva, zacpou tu pravou stranu. Jo, stoupnou si doprava a blikají doleva. Tenhle ten to vyřešil ještě líp, ten si stoupnul do prostředka, takže nemohl skoro nikdo ani na tu, ani na onu stranu a bez blinku tam stál. Okay. Petra záhada. Jo, a do toho už probíhaly ty řeči těch, nejdřív mluvil ten pan Drahoš, který řekl, že ta energie nikam nemizí, bla, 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 bla. Jsem si říkal, výborně, snad tomu věříš aspoň ty sám. A potom mluvil ten druhý, jako jo, ten tím, no, vítězství, jak žádná prohra po něm nepřijde. Výborně, to je hezký. A do toho tenhle ten chlap stojí s nesuvečkem. A já jsem si řekl, hele, já se takhle vpravo, já se vedle tebe vejdu, prostě, jo. Ty asi buď pojedeš rovně, nebo budeš odbočovat prostě doleva, já se vedle tebe vejdu. A už jsem se tam vedle něj protahoval, když ten to člověk začal taky odbočovat doprava. Zákon fyziky hovoří jasně, prostě, jo. Jestliže tam je jeden pruh, do kterého se chtějí dostat obě ty auta, tak není možný, aby se to stalo bez kolize. No, takže já jsem okamžitě brzdil, začal jsem na něj troubit a tlačil jsem se na chodník. Moc to nepomohlo, ale prostě eliminovalo to ten problém aspoň natolik, že on o můj levej přední roh se opřel zadníma dveřma a nárazníkem zadním. Upozornil, že moje auto je asi 11 let starý, celkem už to něco zažilo. Tohle byl nádherný. Já typu tak 2 miliony nákupů, pěkný SUV, bílý, náhle teda obohacený o takový černý pruh. Načež on vyjel na chodník, já jsem taky vyjel na chodník, a teď to přišlo. Vystoupil takový pán, trošku jako v takovým snu, a říká, a kde se tady berete? A já říkám, já jsem stál vedle vás, vy jste tam stál bez blinkru, jak jsem si myslel, že pojete rovně, jako bez blinkru člověk jezdí rovně, že jo? No, odbočit, tak dáte blinkr, jako. Tak jsem stál vedle vás, odbočoval jsem, a vy jste najednou ze šáky odbočovat. A kde jste se tam vzal? Říkám, no jak vám to říkám, já jsem vedle vás prostě. Normálně jsem odbočoval. A vy jste tam takhle jel?
načež jako on se mnou šel zpátky na tu křižovatku. A říkám, no takhle jste stál, vy, tady jsem stál, já, vy jste byli bez blinkru. Blinkr jsem měl, ne? Ne, blinkr jste neměl. Do toho vystoupila ta moje přítelkyně. Říkám mu, hejte se, vy jste blinkr neměl, jako prostě, já jsem to viděla taky. Co budeme teda dělat? Já už jsem si tak v té hlavě propočítal, říkal jsem si, moje škoda, se nedá počítat ani 10 korun, mě to je úplně dost, jako, jestli tam budu mít dvoje nešlinc víc, prostě to mě fakt nezajímá. U něj jsem si typoval, že se bavíme o desítkách tisíc minimálně, ale bylo jasné, že tam bude mít havariku, takže mu dají 10 jako spoluúčast a těch 70 nebo 80 nebo kolik mu doplatí ta pojišťovna. To on si v té hlavě už taky v tu chvíli by jsem spočítal, i když se nezdál, že je moc rychlej, ale počty mu musel jít, jako když měl nějaký pěkný auto. A já mu říkám, co s tím budeme dělat? A říkám, já trochu spěchám. A on, já bohužel taky trochu chvátám. No tak já říkám, já po vás nechci nic. Tak on, myslím si, že vaše škoda bude trochu větší. A on, no to asi jo. Tak se teda na to vykašlem. Říkám, no, říkám, já to je jedno, navíc si myslím, že se to zavinil vy, takže jako, to půjde stejně za váma, jako. No, tak teda jo, tak naschledanou. A teď nastupoval do toho auta. A mě najednou, právě jak ten ďábel nikdy není daleko, tak mu říkám, hrejte se, koho byste volil vlastně? A on se zarazil. On se tak jako zarazil, pak řekl, Zemana. A já jsem mu chtěl říct, to máte za to. Ale jako neměl jsem to srdce, tak jsem mu říkal, tak jste vyhráli. Tak nasměl. To mi pán Bůh, jako, pán Bůh mi poslal rovnou odpověď, když jsem se ptal, kdo volí tohohle člověka. Takhle prostě. Já vím, že někomu jinému by přišla třeba jiná odpověď, ale mně přišla tahle, mě zcela uspokojila. Já jsem říkal svým přítelkyni, hele, už mě to nevadí ani trochu. Přece je nebudem střílet na Marse, jsou tady s náma na jedné planetě. To je jenom technickou, jo. Ten most, přes který, vlastně, o kterým mluvil k Národnímu divadlu, není barikádní. Legii. Není barikádní, ale Legii. No, je to vlastně, jako, do té synchronice to dopadří líp. Jsou to barikádníci, jsou to Legii. Já už to vidím, jak už v mailech bude, prosím vás, uveďte to na pravou díru, tak radši. Byl to most Legii. Tak jo, tak má ještě někdo k tomu nějakou poznámku? Já mám taky, já mě by zajímalo, jako, jak jste přišel k tomu jménu 5-6. Protože jako, já jsem už od prvního momentu, kdy jsem ho slyšela, tak jsem přemýšlela, jestli je opravdu jako vaše, že vám ho dali vaši rodiče, nebo jestli jste jako, a co to znamená ještě, jako by mě zajímalo. No tak nevím, využiju ty příležitosti a konečně to teda řeknu. Jste snad první, kdo se na to ptá? A je to tak, že vlastně já jsem, když jsem mě dělal asi 16 let, tak jsem začal chodit s jednou přítelkyní a ona měla spolužečku. A ty spolužečce mě vždycky vyprávěla o té spolužečce, a ty spolužečce vyprávěla o mně. Takže když jsem se já s tou spolužečkou potkal po půl roce, tak jsem už měl relativně důvěrný pocit. A říkal jsem jí, hele, ona, že se jmenuje, já jsem Jana, a říkám, hele, já ti budu říkat asi teto. Já když takhle někdo byl jako rodinný přítel, tak to byl teta nebo teta, nebo strejda, tak já ti budu říkat teto. Ona, no dobrý, tak proč ne? A jak mám říkat já tobě? A já jsem jí řekl, tak mi říkej třeba Pierre Lachaise, řekla. Já jsem říkal, dobře, ale aby se nikdo nemyslel, že si hraju na Francouze, tak se to bude psát jako česky. Pověděl R, L, A, Š, E, Z. Dokonce vím, že jsem to jednou jedný redaktorce speloval do telefonu. Prosím vás, jak se to jako píše? A jsem mi říkal, P-G-E-R. Ale...
Zajímavý na tom je, že vlastně já jsem samozřejmě až mnohem později, já jsem si myslel, že tak něco plácá prostě, jo. Ale já jsem mnohem později zjistil, že to je variace nebo parafráze na francouzský hřbitov, který se jmenuje Père Lachaise a je takovej něčím strašně zajímavý, jo. Jednak jsou tam pohřbený ty jejich, jako, něco jako Slavín český, jo. Jsou tam pohřbený jejich spisovatelé, myslitelé, filozofové, i jinak jako významní lidi, kulturně spíš, jo, než politicky, spíš kulturně. A potom je taky zajímavý, že tam proběhla takzvaná pařížská komuna. Já jsem si vždycky myslel, že to je jako francouzská revoluce, ale nebylo to tak. Pařížská komuna, když jsem si o tom něco přečetl, bylo jedno z povstání proti vrchnosti, protože ona zvyšovala útlak, tak ty lidi povstali, zmocnili se vlastně jakýsi samosprávy a nějakou dobu ovládli tu Paříž, ale zajímavý je, že na rozdíl od mnoha francouzských jiných povstání nezavedli teror. To mě velmi zaujalo. Oni prostě neterorizovali ty, kteří mysleli jinak než oni. Oni prostě jenom jako se začali si jako sami sobě nějak vládnout, než se ta vrchnost znovu zpamatovala a povolala vojsko, vtrhla do Paříže a ty komunardy vlastně dílem zabila v boji a ty poslední komunardy se stahly právě k tomuhle tomu hřbitovu a tam buď padly v tom boji a poslední, já myslím, bych byly desítky nebo kolik, tak ty byly popraveny u této zdi. Takže pro mě to je taky vlastně strašně zajímavý. A i je tam pro mě zajímavý to, že tam Père Lachaise vlastně znamená, ten Lachaise je židle. Židle, jo? A to Père je něco jako kněz nebo otec. Jo? Takže je to jako otec, který se jmenoval židle. Jo? On založil ten hřbitov. A pro mě otec židle je křeslo. A beru to jako to analytické křeslo, že ke mně chodí lidi, posadí se do toho křesla a setkávají se sami se sebou vlastně prostřednictvím toho křesla. Takže zdá se mi, že ona v těch 16 intuitivně něco jako trefila, co zvláštním způsobem, ani neříkám, že to předurčilo moji životní cestu, ale spíš to jako nějak pojmenovalo něco, co tam už asi bylo latentně přítomné a co se později teprve začalo nějak realizovat. Takže myslíte, že ona to nikdy ani neslyšela, tady to jméno? Věděla to moc dobře. Jo. Ona věděla. Jo, akorát, že ona si zřejmě myslela, že já to vím taky. Netušila, že mluví s pitoucem, jo. Neví nic o zbytově Père Lachaise, prostě. To jsem s velkým překvapením zjistil mnohem později. Dokonce jsem kolem toho zbytova jel, protože my máme kapelu rakouskou Uhersko a v Paříži jsme hráli koncert. Za naprostýho nezájmu Paříže. Já jsem si právě myslela, že to bude hodně zajímavé. No jo. Ale pak se ukázalo, že Paříňany to nezajímalo, protože nikdo z nich neviděl, co je Rakousko-Uhersko. K ním nedoteklo tady. Zásadní věc. Je vidět, že ty děti, které dneska se rodí hodně tího v počítači, mobilu a v internetu. Myslíte, že to je jako nějaké cestné, nebo že to patří této době, je to pořádku? Jaký je váš názor? Já si myslím, že největší poklady jsou střeženy nejsilnějším drakem. A mluvil jsem s poměrně dost lidma, o kterých by se dalo říct, že jsou to indigoví děti, a nebo i autisti. A všichni víceméně se shodli na tyhle ty stejné věci. Jo. Oni říkají, pokud moje hřivna je skutečně něčím přínosná, tak není to tak, že ten svět by mi otevřel tu náruč a vlastně řekl, výborně, na tebe jsme tady čekali, kolik tisíc let, to si nedovedeš ani představit. Tady máš to vydláždění zlatýma kamenama a na konci na tebe čeká prostě nehnoucí sláva. Ne, je tam drak a ten střeží to tajemství a střeží tu hřivnu. A ten člověk musí nejprve jaksi svojí silou dorovnat sílu toho draka. Jinak nemůže tu svoji sílu vůbec uplatnit. Jinak ta síla stojí vlastně proti němu. A proto si myslím, že tohle jsou jako velmi dobrý nástrahy. A velmi funkční. Jo? A zvlášť to, ten tanec, který kolem toho dělají ty rodiče. To je ještě o to lepší. 2 hodiny hry a víc ani čuk.
hodinu televize denně. Jo, to je nádhera, jako, jak se chytnou do této pasti. Všichni dohromady z toho udělají ten problém, jako velký problém opravdu. Pak se ta závislost tak jako vypěstuje. Takže takhle to vnímám. Myslím si, že to je na prostém pořádku, jo, jako, protože to je právě to, co tady vlastně Milan citoval z toho, z té cesty. My jsme spoutaný iluzí lineárity a pořád si myslíme, že nějaká příčina vyvolává nějaký následek. To je velmi zúžený úhel pohledu. Už Číňani jsou na tom trochu líp, že oni říkají, že následek si vyhledává svou příčinu. Jo? Tam už jsou, jako, řekl bych, trošičku dál v té úvaze, zatímco ve skutečnosti, která pro nás je nepředstavitelná, se vše děje současně, zároveň. Není to tak, že by něco vyvolávalo něco jiného. Spíše naše pozornost, lineárně ukotvená, je schopná zachytávat věci v tomhletom modu. Ale osobně si myslím, že právě tyhle ty bytosti, které přicházejí, znovu rozšiřují tu pozornost. Proto se jim často říká, že jsou to děti s poruchama pozornosti. Je ve skutečnosti na rozdíl od toho normálního muže, který buď jako si zavazuje botu, anebo prostě zamyká dveře, ale obojí prostě po něm fakt nechtějte. A já mám rozdělat jednoho svého kamaráda, kterýho manželka, on si takhle zavazuje botu, jeho manželka na něj začne mluvit, on takhle schrberej, přestane si zavazovat tu botu, poslouchá, co mu říká ta manželka, potom dokončí to zavazování, mezi tím zapomene, co vám říká. To je, myslím, jako takhle jsme na tom většinou. Jo? Myslím, nevím, proč tomu říkáme demence, protože ve skutečnosti je to přirozený stav. Jo, pro nás. Ale to je proto, že jsme vlastně nacvičeni na tu lineáritu. A ta nám právě říká, když vaše dítě bude trávit 8 hodin u počítače, stane se z něj idiot a nebo bude jako závislý. A takhle mu budou říkat oči a prostě pak bude mít epileptický záchvaty. A když tomu budete hodně věřit, tak to dítě to, vám to fakt splní. A udělá to, že vás miluje. Ale pokud bychom byli ochotní tomu ponechat volný průběh, tak ty děti to přestane zajímat samo. Já vím, že mně se hrozně líbil jeden experiment. Oni většinou těma experimentama se zjišťuje, že selský rozum funguje vždycky. Jo. Děti pustili do prostoru a dali jim tam jídlo veškerýho spektra. Vybírejte si, jestli kdy chcete, co chcete, jakýmkoliv množství chcete. Jasně, že první tři dny by vypadaly jako katastroficky, že do sebe děti rvaly čokoládu a prostě tyhle ty jako věci. Ale za dva, za tři dny je to přestávalo zajímat a začal si brát to, co pro to tělo je opravdu zdravý. Rozvinuli se tím ty instinkty, nikdo za nima nestál a neříkal jim, tohle nesmíš, teď to nesmíš, už jsem měl dneska dvakrát zmrzlinu. Jako, prostě ne, jako, jo. Bylo to volné a ty děti se normálně v pohodě našly jako svoji vlastní inteligenci, kterou mají opravdu vlastní. To jim nemusí nikdo říkat. Že takhle to vnímám já. No, takovou otázku vlastně souvisí asi s těmi dětmi. Jakým způsobem máme my k těm dětem vlastně přistoupit, když víme nebo předpokládáme, že teda asi jsou na nějaké vyšší úrovni toho vědomí a připustíme, že oni jsou nám učiteli, ale zároveň máme naučené, naučili jsme se do toho paradigma jiného, že vlastně my jsme jejich rodiče a my je máme jakože vychovávat. A na mě se to hrozně pere, já si hrozně bojuju. Víte co, mně se zdá, že úplně nejpodstatnější je přistoupit na to partnerství. To znamená nějak překonat ten blud o té nadřazenosti a uvědomit si, že ta bytost, která přichází, je fakt partner. A partner neznamená, že je stejně chytrý, stejně zkušený, stejně talentovaný. Ne. Partner opravdu znamená, že je se mnou na stejný rovině. Že já se před ním ani neponižuju, ani se nad něj nepovyšuju. Prostě je to partner. Jo, je to prostě rovnocenná bytost. Ta cena je stejná. Ale samozřejmě, že pokud jsem tohoto schopen, tak si myslím, že už s tím člověkem mám kontakt a mám s ním vztah. Pak musím samozřejmě zvládnout to, že je to dítě. To znamená, že jestliže já se nad něj nepovyšuju, je dost možný, že on mi bude skákat po hlavě. Pak mi nezbyde, než ho nějakým způsobem upozornit, že to zase úplně jako myšlení nebylo.
Jo? Nemusím to dělat jako ani žádným násilím, ani žádným, jako, žádnou mstivou nebo zuřivou energií, ale úplně v pohodě, protože využiju, řekněme, toho jediného, co mám já jako jinýho než on. Jestliže on je tady 5. rok, a já jsem tady 55. rok, tak opravdu jako o 50 let bych toho měl ne vědět víc, ale měl bych si být jistý tím, že když mrzne, tak je fakt ta bunda jako v pořádku. Zatímco, jestli se s tím dítětem začnu o tom dohadovat, tak pro něj nejsem partner a ani mě nebude jako partnera vlastně moc respektovat. Jo? Protože jestliže budu přesvědčovat svoje dítě o tom, že potřebuje bundu, tak spíš je to jako s tím počítačem. To dítě ucítí, že je tam nějaký problém, je z toho zmatený a problém je teda bunda. Aha, bunda, je, tak to nechci, ne. To ne. Jo? Rozumíte? Takže já bych osobně řekl, že většinou velmi pomůže, když se nevzdávám svý zodpovědnosti. A ta zodpovědnost plyne z toho, o čem mluvím. Některé věci mám hlouběji uložené v buňkách a není třeba o nich vést diskuzi, která to dítě jenom zmate a způsobí mu. Protože právě to dítě primárně zachytí to, že tam, kde ten dospělej má být kompetentní není. A dítě je zděšený prostě, nechápe, co se děje. A pak si myslím, že je druhá věc, ta taky patří do toho partnerství, a to připustit, že svět, ve kterém se pohybuje to dítě, má svoji posvátnost a že já prostě po něm nebudu šlapat. Což velmi často se právě děje. Jo, kdy jako uprostřed nejhlubší posvátné meditace matka uchopí dítě prostě takhle za krk a vleče ho někam. Já nevím, protože je 6 hodin. Jo? A tam bych řekl, že není divu, že my u těch dětí ztrácíme prostě kredit. Jo? Nebudeme pro ně jako partnerský a důvěryhodný bytosti. A ještě horší je, když se ten rodič nebo ten dospělý nějakým způsobem znekompetentní, to znamená, že se třeba nějak rozhoří a rozčílí, což je normální. To jako nejsme ani roboti, ani kreteni. Máme emoce a je to v pořádku. Ale myslím si, že není špatný, když potom přijdu za tím dítětem a prostě se mu jenom omluvím a řeknu mu, hele, to ujelo, mrzí mě to. To dítě nechce, abyste byli dokonalí. Stačí jim, ať jsme lidský. Horší je, když ten dospělý řekne, a víš, proč jsem se rozčivil? To právě nevím, že? Právě nechám. Protože tam svítila červená! A je to tam zpátky prostě, jo? Zase je to zoufalý jako neštěstí a proto dítě znovu ztrácíme tu kompetentnost. Takže pro mě jako, a dokonce vám můžu říct, že když se stavíte k lidem partnersky, tak se vám za to vždycky odvděčí. Protože to je nejlepší způsob komunikace. Jo? Protože, jak říkám, to, co přináším já, nemá lepší hodnotu, než to, co přináší kdokoliv jiný. A pokud tento postoj skutečně zaujímám, no tak prostě je planeta odevřená a přátelská. Takže takhle to vnímám já. Když je ta planeta tak přátelská, mm-hmm. No, tak se teda musíte ptát, proč je na tom světě tolik zloby, agresivity, nenávistní a přeplněné ordinace psychiatrů? No, to je asi z důvodu, o kterém jsem mluvil na začátku, protože ta situace už je neúnosná. Já jsem spíš jako zajímavý způsob nedorozumění, jako, ale dobře to děláte, jako, že vlastně to hodíte to úplně jinam a říkáte, že navazujete na to, co říkám. Vy vlastně mluvíte o tom, aspoň takhle tomu rozumím já, že ty relikty, ty hluboko zažrané choroby a nemoci jsou něco, co je zjevný, palčivý a bolestivý, a co nám právě ukazuje, že už nemůžeme dál pokračovat v té cestě. Ale to, že se člověk vydá po cestě, která někam vede, znamená, že tady ten svět ho v podstatě přestává zajímat. Teď vám vůbec nerozumím. Věc, co někdy není přece volba jiná, protože tahle doba je taková, jaká je,
a každý člověk si nemůže tu cestu vybírat podle toho, jak by chtěl mít. To si fakt myslíte? No tak to vidíte, no. Rovnou odpovídáte. Tak. Potom... Ale ta doba tomu... Chápete to? Tu práci dělat, tak ji stejně musíte vzít, protože máte tu rodinu, musíte ji živit a máte nějakou zodpovědnost. Jasně. Jo. Když tomu věříte, je to svět, ve kterém žijete. Je to váš svět. Jo? Je to vaše volba. A i to, že si myslíte, že nemáte volbu, je taky vaše volba. To je naprosto vaše věc. Jo? Možná, že jenom moje zpráva pro vás je, že všichni v tomhle světě nežijou. Já třeba ne. Jo? Mě tenhle svět nezajímá. Pro mě je mrtvý. Naprosto nezajímavý. Ne, že by jako občas se jako mi neobjevil na obrazovce, ale já na něj prostě nereaguju. Protože je mrtvý. To je podobný, jako kdybyste šla kolem mrtvoly a ona na vás začala mluvit. Jako. Může říkat, co chce. Je to mrtvola. Jo? Takhle nějak to vnímám já. Že mě zajímá ta vlna, která je živá. Která je opravdu živá. Která je tady teď. Jo? Ale jestliže vy jste takhle naprogramovaná, to já vám jako nemůžu to vám to brát. Jak myslíte? Já vám to neberu. Chcete říct, že nepotřebujete peníze? Ne, já vám řeknu něco jiného. Abyste mohli dýchat, abyste mohli spát, na čem spát? Ne, já vám řeknu jiný příklad. Jo? Já jsem mluvil s pár lidma, který projížděli Španělskem. A jeden člověk řekl, Španělé, úplný idioti. Jeden kreten vedle druhýho. Říkám, jak jsi na to přišel? Anglicky se s nimi nedomluvíš. Eura si neumějí spočítat prostě. Je to tam zavšivený a špinavý. A nikdo normální. Jako. Pak přijede člověk, který projel v ten stejný čas, tím stejným prostorem a říká, to jsou tak příjemní lidi, to jsou sympatický. Jo, a tady ještě říká, a okradou vás. Jak můžu okázat okradou? A ten druhý přijede, říká, hrozně příjemný lidi, konstruktivní, přátelský. Na všem jsme se skvěle dohodli. Byli ve stejném prostoru nebo ne? No, vidíte. Ale každý s trochu jiným programem, že jo? Každý s trochu jiným nastavením. Takhle to je. Když budete hledat vlastně rozdíl mezi peklem a nebem, tak zjistíte, že je tady. Nikde jinde není. A v pekle jsou ty debilové, jeden vedle druhého, a ještě jsou spoutaní tou mystickou, magickou identitou, kdy jeden je zodpovědný za druhýho. V nebi je každý zodpovědný sám za sebe. Je to neviditelná hranice. Sáhnout si na ní taky nemůžete. Přesto je naprosto reálná. A zcela skutečná. A ona vlastně rozlišuje cesty jednotlivých lidí. To je každýho volba, jestli žije v pekle nebo v nebi. A to vám ani nebudu kazit náladu tím, že nemusíte žít ani v pekle, ani v nebi. Hraj na zemi. No nám to vysvětlujte, my jsme se měli, že ale já jsem rád, že jste taky dala svůj kousek do toho. Máš, ono by to jinak vypadalo, že vlastně tady není o čem mluvit. Pak na co ti psychiatři? Víte co? Kdo není schopen žít svobodně a autonomně, pro něj je tu připraveno ohromné množství klecí, provazů, obojků, berlí, a invalidizujících prvků. A je to v naprostém pořádku. Neboť ten svět, jak jsem řekl, není jako lineární, je komplementární. A všechno v něm funguje zároveň. A jestliže se někdo vzdá, to jsem tady o tom mluvil, když se někdo zhroutí a sesype a zůstane ležet, tak se mu nemusí stát to jako tomu padrošovi, prostě, že někdo jde okolo a zvedne ho a řekne mu, hele, dneska jsou všechny hospody zavřený a pomůže mu domů. Zůstane tam prostě ležet. Postupně tam zaroste do toho hnoje prostě, pak přijde psychiatr a řekne mu, hele, v hnoji zůstaneš, ale tady ti dám prášek a pak už to nebudeš ani vnímat. Budeš se cítit hrozně dobře. Tak jo, tak to není špatný čest.
A ještě se začneš připadat svobodně. Přibereš asi tak 150 kilo, bude ti chutnat. Jo, jako, takhle to je prostě zařízené. To je v pořádku. Džungle je taky jako zařízená. Jsou tam i hyeny. Jsou tam hyeny, klíštěta, tyhle ty nějaký různý paraziti. Všecko to tam je. A jde o vaši vibraci, že? Co k sobě přitahujete. Ale akorát je potíž, že potom tomu začnete říkat, že takhle je ta realita a že takhle to mají všichni. A to může být velký omyl. Zdaleka to takhle všichni nemají. Dokonce bych řekl, že každý člověk žije ve svém vlastním světě. A to, že se můžou občas potkat a to, že se můžou občas dotknout, je zázrak. A možná, kdo ví, možná to je jedna z nejsilnějších iluzí, kterou si tady pěstuje. Možná se mi tady všichni jenom zdáte. A opačně to může fungovat úplně stejně. Tak jo, má ještě někdo k tomu? Vy jste teda vystartovali, opa. Můžete, já bych řekl, rovná se s takovým tím, tou tečkou, jestli si na něj ještě vzpomenete ze školy, jo? Přibližně. Rovná se přibližně. To je velmi komplikovaný a dost ošemetný, jo? Ale v zásadě bych řekl, že kdybychom si to chtěli představit, jak to asi může fungovat, a když s tím nevědomím pracujete a začnete ho pozorovat, začnete mu naslouchat, a ono samozřejmě okamžitě na vás reaguje a začne vám odpovídat, jo? Já jsem, pro mě je milion příkladů, které jsou nesmírně zajímavý, ale vím, že jedna moje studentka mi řekla, já jsem měla vždycky hrůzu ze smrti, nepřekonatelnou hrůzu ze smrti, než mi přišel měsíc iniciálních snů, ve kterých jsem prožívala furt dokola smrt. Nevědomí odpovědělo na její úzkost a zasvětilo jí do tajemství smrti. A ona říkala se smrti, prostě nebojím, že už vím, co to je, už si to dovedu konečně představit. Takže v jistém smyslu je potřeba si uvědomit, že nevědomí je energie, která je daleko sáhle širší a hlubší, než je naše vědomí. Jo. Dokonce dneska to prý už jsou schopní, nevím teda, jak to změřili, jo. Ale tvrdí, že to změřili nějak pomocí těch bajtů, to znamená informačního jako pole, kdy říkají, že během jedné vteřiny nevědomím proběhne 20 milionů gigabajtů. A i nejlepší, nejrozšířenější vědomí má desítky kilobajtů. Zhruba takhle asi na tom jsme. A proto oni nakonec dospěli k moudrý úvaze, že jediné, co můžeme skrze tuto omezenou schopnost vlastně reflektovat, to znamená osvětlovat určitý prostory, ve kterých jsme. Jo? Říká se tomu zaměřit pozornost určitým směrem a ono nám to potom vlastně odkryvá určitou rovinu, která v tom nevědomí je. A když potom jdete prakticky dál, tak zjistíte, že vlastně jakoby lidský svět, lidská existence je něco, čemu gnostikové, vnímám to jako nejpřesněji vyjádřený, je nejzazší rozlišenost. Zatímco pravým opakem, tedy nejzazší nerozlišeností, by bylo absolutní božství. Mně se docela líbí, teď mi to nedávno říkala jedna paní, která strávila hodně času v poušti a říkala, poušť navozuje mystický zážitek, protože je to naprostá nerozlišenost. Ten písek je absolutní nerozlišenost, proto ty pocity můžou mít lidi ve vesmíru, námořníci na moři, prostě, jo, kde jsou jako v tom prostoru, který je nerozlišený, tam taky nejvíc k ním promlouvá nevědomí, proto ty bajky námořnické jsou tak strašně zajímavé. A proto piloti byli první, kdo začali jako vidět ty nadpřirozené bytosti. A proto ten písek, já jsem říkal, hele, já si to naprosto dovedu představit, protože podívejte se na malé děti a jejich fascinaci pískem. Jako kdyby přicházeli z toho do toho prostoru a ten písek pro ně je prostě něco, kde oni mají opravdu mystické zážitky, nemůžete ho toho trhnout prostě, jo? Jako kdyby to bylo něco takového. Jo? A teď si zkuste představit, že mezi tou nejzazší nerozlišeností a nejzazší rozlišeností je řada stupňů, který tvoří něco jako realitu, něco jako skutečnost. A proto bych řekl, že nejlíp tomu porozumíme ve chvíli, kdy si uvědomíme, že tady odtud, od té rozlišenosti, vysíláme určitý proud otázek,
tvrzení, mentálních proudů, manipulací, něčeho. A samozřejmě, že v tom našem dosahu nám to nevědomí, to zrcadlí, odpovídá nám. Jo, proto vlastně všichni ti mystikové vám nakonec řeknou, že dokud se úplně nestišíte vnitřně, to znamená, neoprostíte se od toho, dle toho chtít, nechtít, dělat, nedělat, tak se nemůžete dostat dál, než k nějakému obrazu Boha, který jsme si teda vytvořili, a on samozřejmě takhle funguje. Neboť nám odpovídá v té míře, té rezonance, ve které my existujeme. Zhruba takhle je to asi představitelné. Ale samozřejmě, že když jako mluvím s lidmi, kteří došli dál, tak všichni se shodují na tom, že teprve ve chvíli, kdy vypnou, jsou v prázdnotě a v jakýsi tichosti, takže teprve vlastně dostávají ty skutečné odpovědi, které někdy přicházejí ve velmi překvapivých formách. Ale kdo mi řekne, hele, já bohužel teď nejsem schopný to reprodukovat, ale jediný, co můžu říct, je to mnohem jednodušší, než jsem si do té doby myslel. Je tak prostý, já mám kamaráda, takový genia, a ten vždycky používal skvělý rčení, říkal, je to prosté jako čerpadlo. Takže zhruba takhle asi, a myslím si, že hlavně na těch lidech vidím, že čím hlouběji proniknou do toho tajemství, do té určité vlastně neurčitosti, tak tím, no někdo možná se zblázní, ale myslím, že to jsou většinou lidi, kteří tam jdou už s nějakou umanutostí, kterým to potom tak zrcadlí vlastně tu jejich umanutost, že opravdu ztratí zdravý rozum, ale jinak člověk, který tam přichází s nějakým otevřeným srdcem, tak ho to naopak uklidňuje, zbavuje ho to nějakého napětí, přestane jako se identifikovat tady s touhletou úrovní, která je jako učební a máme se tady něco naučit, nikoliv se tady identifikovat a zamykat se do nějakých klecí. Takže zhruba, jestli vám to tu představu trošinku přiblížilo. Proto si já myslím, že vlastně, kdyby člověk skutečně byl schopen si uvědomit, že 24 hodin denně, ne, že se dívá do zrcadla, je v zrcadle, je uvnitř zrcadla, tak potom samozřejmě může postupovat na daleko líp v tom svém vnitřním probouzení. Díky tomu, že to skutečně tak funguje. On to konec konců to krásně řekl Jung, že on řekl, víte, zázraky jsou pro pitomce, který si neuvědomují, že zázrak je 24 hodin denně. To je zázrak prostě, jo. Tohle. Tak jo, přátelé, cítím, že se naplňujeme penzum. Počuji děchu. Budeme si muset odpustit. Ano? To je teda velmi zajímavý, ale slovo bohemia, já ho osobně vnímám jako, že jeho zdrojem je kmen Keltů, který tady žil poměrně dlouho a rozšířeně, kteří se jmenovali bojové. Takhle to chápu já, že odtud je to vlastně odvozený, bojové. A myslím si, že odtud je odvozený i to slovo boj, jo, že ono potom vlastně etymologicky se to vlastně rozšiřovalo jak k tomu bohemia, tak k tomu boj. Pokud vím, tak Římaní byly zajímavý legendy, kdy mluvili o tom, že tady ty lesy jsou pro ně poměrně jako nevstřícný, neboť stromy napadají pokojné římské vojáky, kteří přišli pouze kolonizovat jako tento prostor. Přenášeli to chuť víc civilizace těm idiotům a stromy se na ně začaly vrhat. Jo? A ono to bylo spíš tím, že ty bojové, jako Keltové, bojovali vahý pro to, aby přinesli sami sobě dobrou smrt, protože dobrá smrt znamenala zemřít právě v boji a zemřít jako čistě. Takže ono je to potom těžké, když jako někdo bojuje pro to, aby dobil to území a proti němu je trotl, který nahej na něj skáče, aby získal dobrou smrt. Ale osobně bych řekl, že tady odtud je vlastně i to slovo, protože ten bohém
Jo, vlastně skutečně znamená člověka, který není tolik připoutaný k věcem bezdejším, ale spíše teda k těm věcem, které jsou duševního a duchovního charakteru. Jo, proto vlastně jako ten maloměšťák v nás z toho bohéma nemá dobrý pocit. Jo, protože on je nevyzpytatelný. On právě nemá jako prioritu v tom kontu, v té bance. Možná bude víc o stav jeho srdce a o stav jeho vědomí. Dokonce jsem někde potom četl, že v tom jsme se potkali i s těma Slovanoma, že Slován, respektive Čech, původně neznamená národnost, ale stav ducha. Jo? Vibraci světelnou. Takže jako tam někde si myslím, že se potkali tyhle dvě kultury, ta keltská s tou slovanskou, a dohromady vytvořili to, co tady momentálně, teda jako, a ještě to má spoustu dalších vrstev, že jo? Takových těch vojáků, co prošli ze severu na jih a ze severu na západ. Ale nemyslím si, že by byly rozhodující. Myslím, že nejpodstatnější jsou tady ty. Proto bych řekl, že to slovo bohemia tady zůstává nějakým způsobem živý, ale ne moc oficiálně. Já jsem taky byl zvědavý, jak to dopadne. A já bych se býval přiklonil k tomu, ať se jmenujeme bohemia. Protože já nevím, jak se nám žije v Česku. Já v něm teda nežiju, jo? Tam jsem si zvolil, já v Česku nežiju, ale spousta lidí vím, že v Česku žije, takže já nevím. A kde žijete? No v Bohemii, já žiju v Bohemii. A představte si, volil jsem občanský fórum a pořád jako tu volbu nemění. Že já jsem, ode mě nedostali mandát, aby se zašli půl roku poté hádat jako blbci. Myslím, že každý, kdo jim dal mandát, jim nedával mandát na to, aby se pohádali, ale na to, aby se domluvili. Takže já tu volbu neměním, nevím, proč bych ji měl měnit. Já počkám, až budou schopni se domluvit. Celkem času je dost. Ve věčnosti. Tak jo, takže takhle to vnímám já. Jak říkám, já to ne, jako když jsem hledal etymologické podobnosti, tak nejpodobnější jsem našel ten kmen bojů. Jo, říkají, že to byl v té době, kdy tady vznikaly ty opidia, že to byl nejrozšířenější kmen tady na tomto území. Tak jo. Tak přátelé, ještě někdo něco? Ano. Zmiňoval jste mladou, možná nastupující generaci. Setkáváte se ve své praxi s touhle generací? Z toho titulu, že si můžete pak dovolit říkat, že se něco mění? Možná to společenství, že se mění k lepšímu? Možná? Já nevím, rozumím, jo. Jako ano, potkávám se s nima jich opravdu hodně a jak říkám, já v podstatě práci, kterou dělám 40 let nějak tak jako víc vědomě a vidím, jak se proměňuje reakce toho publika, to znamená, že to je zjevný prostě, to není něco, co by si člověk myslel. To jsem spíš, musím vám říct, že já jsem vždycky spíš skeptický. A spíš, když jsem uviděl, že je tady určitý druh otevřenosti, tak teprve jsem já se jako víc do toho pustil. Já bych býval, spíš zůstal doma, taky bych si říkal, že jsou lidi kreténi. A musím říct, že jsem teda změnil jako tady to stanovisko, spíš pod vlivem těch setkání a těch dialogů. A ty mladí lidi, kteří dneska je klidně už přes 20, jo, to nejsou jako malí děti. Oni, to už jsou jako lidi, kteří začínají se zařazovat nějak do té společnosti a začínají nějak fungovat. A oni skutečně ty priority nemají takový, jak jsme my byli naučení. Jejich priorita opravdu je ta, že prostě nehodlá se jako nechat někde jako invalidizovat v tom duševním a duchovním smyslu. Já ani nevím, jestli jsem optimista. Já v tomhle smyslu pro mě je asi nejpodstatnější ta empirie. Protože to je něco, co se prostě děje. No, jako to, co si o tom myslím já, je sekundární věc. Protože zjevně by se to dělo, i kdybych si o tom nemyslel vůbec nic. Vůbec jako se mnou nějak nesouvisí. To se prostě děje. Jo? A jako v tomhle mám rád i toho Junga a jako je mi tenhle ten přístup velmi blízký, protože rozumíte, když děláte terapii, tak vy můžete dělat dvěma způsobama. Buď jako vy víte, jak by to ten člověk měl mít, a pak ho tam teda přátelsky nebo nějak jinak jako sunete.
Jo, těmhle terapeutům já říkám normalizátoři. A nehodlám se mezi ně zařazovat. Pro mě mnohem zajímavější je zkoumat, v jakém světě ten člověk žije. A vzhledem k tomu, že jsem díky nějakým 25 letům této praxe zjistil, že lidi žijou v mnoha různých světech, nesmírně si, jako, neříkám vzdálených, ale vybračně odlišných, tak je to pro mě moje empirie, moje zkušenost. A jako nevím, proč bych ji měl negovat. Když k vám chodí stovky a tisíce lidí a vyprávějí vám o svém životě, tak samozřejmě vnímáte odlišnosti a specifičnosti, ale vnímáte i obecnosti. A vidíte, jako, co je vlastně to, na čem stojí ta existence a co je potom to, v čem se jako jednotlivě liší. Takže z toho vycházím. Kdybych měl vycházet z toho, co si já jenom myslím, tak bych se vůbec netrouf tady vám něco povídat. Tak jo. Tak přátelé, přeju, ať vidnava. Ať posiluje, jak si, protože je to hezký, že v tom je to vidění. Já nevím, co to znamená původně, ale já tam prostě vnímám to vidění. Tam něco, pohleďme, hleďme. Tak nech tady ta energie tady nějak vzkvétá, když zahrádkář, proč jsou krásně. Je to se krásně.